Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Patrikem Kinclem a Tomášem Kvapilem. Dnešním hostem je Miloš Melon Petrášek, velice výrazná postava československé MMA scény. Ahoj Miloši. Ahoj. Ahoj. Děkujeme, že jsi dorazil. Co cesta? V pořádku všechno? Naprosto. Výborně. Super. Melone, vždycky, když máme na začátku nějakého sportovce, tak se většinou ptáme, jakým sportem začínal a jak se k tomu MMA vlastně dostal. Ty jsi začínal rovnou s MMA? Ne, nezačínal. Já jsem vlastně začínal v Poděbradech, v klubu, který trénoval Lukáš Blažek a Tomáš Čerych. Vlastně nebylo to MMA, bylo to sambo a kombat sambo. Oni byli mistři světa, nebo více mistři světa. A tam jsem vlastně začínal, nebo to byly první začátky, ale oni teda netrénovali úplně tohleto, ale spíš to byl boj na zemi, jako grappling, takže spíš s grapplingem. A to jsem začal, když mi bylo asi 9. Jasně, hezky. Takže se tomu říkalo sambo, ale dělal se grappling. No, přesně tak. Oni zápasili v sambu a v kombat sambu, ale trénovali spíš ten boj na zemi. Aha. Já si vlastně vzpomínám taky, když já jsem začínal, tak tady sambo, kombat sambo tenkrát byla jediná vlastně možnost, jak se někde vyzápasit. Šlo to celkem nahoru, pak to hrozně upadlo. Teď o tom ani není slyšet, tím, že asi to převzali amatérský MMA ligy. Yes. Ty jsi začínal s kombat sambem? Já jsem žádný zápas s kombat sambu neměl, ani v sambu. Já jsem rovnou naskočil do grapplingu, protože ono tam vlastně v kombat sambu, to je vlastně MMA v kurtce a v helmě. A my jsme vlastně vůbec neboxovali, takže já jsem neuměl vůbec boxovat. A ten grappling pro mě byl taková přijatelnější varianta ještě v těch letech. Jako. Jasně. Ale já jsem tam chodil vlastně od nějakých 9 do 12. A tím, že prostě jsem dostával furt hrozně do huby, tak jsem se na to vykašlal. Mě to vůbec nebavilo, jako ten sport. Ze začátku, když jsem malý, já jsem chodil jen kvůli tátovi, protože on do toho byl takový zapálený, protože měl v práci kolegu, který dělal valetudo, vlastně Tomáš Machotka, a ten se pral ještě bez rukavic a hrozně ho fascinovalo to, že byl takový jako pohodář, ale zároveň byl takový ostrý frajer, jako, a on prostě nám s bráchou chtěl dát vlastně do vínku to, že aby jsme takový v životě byli, nebo prostě hrozně o to fascinovalo, takže asi podle mě chtěl, aby jsme takový i nějak jakoby takhle působili, takže proto vlastně nás na ten sport dal, ale mě to ze začátku vůbec nebavilo, jako já jsem vůbec nebyl takový typ, který by se pral, nebo bráchu to bavilo hned ze začátku, že on je takový ostřejší, ale já jsem to neměl rád, prostě já jsem chodil z nechutí a bylo to prostě pro mě strašně těžký, jako ty začátky, ale pak vlastně jsem se na to vykašlal a ve 14 jsem začal chodit do posilovny, trošičku jsem nabral nějakou sílu a vlastně jsem se tam vrátil a tím, že už jsem to dělal jako malej, tak už jsem znal ty páky, ty základní, takže najednou jsem tam začal porážet kluky nebo chlapy, kterým bylo třeba kolem 30, což mě samozřejmě strašně se to líbilo, strašně mi to masírovalo ego a prostě úplně jsem se do toho zamiloval a od té doby to vlastně provozu. Jasně. Takže když ty jsi začátku dělal vlastně od těch 14 grappling, nebo MMA rovnou? No spíš od těch 9, jako, že jsem chodil na ten... Vlastně 9 až 12 jsem měl sambo, pak chvilku pauza a pak grappling. No. Yes. Závodil jsem v grapplingu? Závodil jsem v grapplingu. Dřív než v MMA? Jo. Hezky. Kdy jsi měl první závody? Hele, asi v 15 hned. Koho jsi na grapplingu utáhl takovýho zajímavého? Koho jsi tam potrápil? Tyjo, Kubu Stejskala jsem porazil, ale to už je strašně dlouho, to doufám, že jestli na to kouká, tak teď už bych se s tebou Kubo nepral. Já se s ním peru, toho bys jo. Jasně. A OK, takže to bylo v grapplingu a v MMA jsi měl nějaký amatérský zápasy? Já jsem měl vlastně amatérský zápas, až potom to jsem měl 3 profi zápasy, nebo takhle, ono dřív vlastně, to vlastně víme všichni, co to, takže na GCFku vlastně si dělali amatérský zápasy, ale... Co to je dřív ještě, aby jsme to tak nepovedli? Dřív to je rok 2012, možná ještě dřív než to, ještě dřív než 2012, 2012 jsem vlastně začal zápasit, ale prostě ty zápasy vlastně byly amatérský, akorát, že se měli malý rukavice, nemohli jsme vlastně lokty, a stejně se to psalo na Sherdog a furt je to tam uvedený, jako, že to je profesionální utkání a byl to zápas na 3x3 minuty, ale vlastně to nebyl jakoby profi zápas, nebylo to s loktama a rozdíl, jestli je ten zápas na 3x3 minuty nebo na 3x5. Takže prostě nevím, proč se to tam tenkrát vlastně na ten Sherdog psalo, ani nevím, proč se to nedá změnit, nebo protože to prostě, když
pošleš ty videa tam, tak je vlastně vidět, že ten zápas je na 3x3 minuty a že by to tam nemělo být takhle počítaný, jo, jako... Tak ono se někdo o Sherdog asi stará, ne? Kdo to tam zapisuje, tak v Čechách, možná ty Patriku víš, jak to funguje? Tak já jsem Sherdog dělal tenkrát XFNku, myslím, o GCFko se bude starat někdo jiný, o Octagon taky. Ok, ok. Ty jsi měl teda první zápas v roce 2012 a ten jsi prohrál. Jo. Ale pak přišla série velkých vítězství, 6 myslím, v řadě? 7. 7. V pořádku. Jaký to bylo, ta první prohra, nebo... Já jsem dokonce čet, ještě ti do toho skočím, čet jsem jednu knížku o boxerech, kde ty starý boxerský trenéři říkají, že první zápas by se měl prohrát. A já s tím souhlasím. Já si myslím, že to jako... Pro mě to bylo, že vlastně mě hned co... Já jsem se hrozně těšil jít vlastně do zápasu, ale dřív se vlastně nemohlo jít, takže by ti bylo 17 a rodiče by ti podepsali reverse, jako je to teď, nebo prostě, že by tě pustili. Vlastně, jak ti bylo 18, tak si mohl jít zápasy, takže hned, co mi vlastně bylo 18, tak jsem se hned přihlásil na zápas. Ale já jsem jezdil na zápasy na ty grapplingy nebo na to sambo a to bylo takový, že tam bylo 5 lidí a koukali na to a všichni si fandili, bylo to na plachtě velký. A vlastně já jsem nikdy neviděl zápasy MMA, já jsem vůbec nevěděl, jako, že to je v kleci a že to. Takže prostě my jsme tam vlastně přijeli a když jsem viděl tu kles, jsem říkal, tyjo, tak to je asi v kleci teda. Jakože to a pak byla nástupovka, že to bylo úplně, ještě ty lidi, že naplněná hala, to bylo tenkrát v Příbrami a tam se vejde asi 1000 lidí a bylo to tenkrát narvaný. A prostě byl to pro mě strašný zážitek. A vlastně ta porážka v tom zápase byla taková, že mě to prostě fakt mě to nakoplo k tomu, že jsem prostě věděl, že další zápas prostě chci vyhrát a že každý zápas prostě co bude následovat, tak potřebuji vyhrát. Jako, že bylo to pro mě takový, že možná kdybych ten zápas neprohrál tenkrát, tak se tomu sportu už nevěnu. Že prostě fakt mě to nakoplo, že jsem prostě chtěl vyhrávat prostě. Když jsi říkal, že to byl strašný zážitek v dobrém slova smyslu nebo v tom špatném? Ne, v strašně dobrém slova smyslu, jako je strašně rád na to vzpomínám, když jsem dostal tenkrát asi nejvíc do huby, co jsem kdy dostal, jakože za celou svou kariéru, že to jsem fakt byl hrozně zmlácený, ale strašně rád na to vzpomínám v tom, že si prostě říkám, že mě to tenkrát ten zápas vlastně tak posunulo jako v tom, že bych třeba ten sport teď nedělal už jako. Prostě fakt to bylo takový, že rád na to vzpomínám. Takže vlastně ten první zápas, když jsi ho prohrál, rozhodl o tom, že budeš jednou profi zápasník? No, dá se říct. Tak já jsem v tom vlastně, na Sherdogu jsem už v tom byl profi zápasník, jako, ale je to tak. Je to tak. Vlastně za tyhle 3 zápasy jsem pak měl amatérský zápas, jak se ptal. Jo, jestli někdy měl amatérský zápas, tak jeden z amatérských zápas jsem měl. Vyhrál jsi? Vyhrál. No, pak jsi měl tu šňůru těch... výher, až přišla smolná prohra s Hocem, Hoc se jmenoval? No, Čaba Hoč. Čaba Hoč. Hoč. Co to byl, Maďar? Maďar, no. Maďar. Já předtím vím takovou zajímavou informaci, doufám, že ji můžu říct, že jsi byl velice blízko jednání s UFCčkem. Mm-hmm. Řekni nám k tomu něco. Ale... Semlelo tě tato informace, protože tam přišlo, ty jsi mi to říkal, že když vyhraješ, tak budeš jako... Jo, že jakoby tam byl vlastně v Chorvatsku byl nějaký short notice, že potřebuju nějakého zápasníka a že byli na mě koukali a že by se jim to líbilo. Jestli mě to semlelo, asi mě to jakoby v tu chvíli jsem si to moc nepřipouštěl, ale je pravda, že když jsem pak byl v hale a vlastně bylo před mým zápasem, tak vlastně nastoupil Hammerschmidt do klece a jakoby říká, že tohle je utkání o to, že půjdu do UFC nebo ne, tak v tu chvíli jakoby jsem jakoby byl takový jako dost nervózní. Já se dobře ten zápas pamatuju, já vím, že jsme tenkrát v Patriku spolu byli na lize a když jsme jeli po cestě domů, tak ty zrovna zápasy, ale jsme se to dozvěděli zpětně, si to moc dobře pamatuju. Po tomhle tom zápase jsi vlastně prohrál a pak jsi měl 10 měsíců pauzu. Jo. Tak jsem měl 10 měsíců. Co se tam dělo? Proč jsi měl? Potřeboval jsi srovnat nebo jsi byl zraněný? Hele, celkově to jakoby vlastně v tom zápase se to celý tak jakože pokazilo mezi mnou a jakoby trenérem. To jsem vlastně měl vlastně od začátku toho Lukáše a prostě nějak jsme se pohádali a věděl jsem, že už to asi nebude dál jakoby mezi náma, takže jsem prostě potřeboval změnit působiště, protože jsem se nechtěl na MMA vykašlat, jako nechtěl jsem skončit tím, že když skončím v tom domovském klubu, takže že přestanu zápasit. Takže jsem vlastně objížděl takové pražské gymy a trénoval jsem všude vlastně, kde se dalo, ale vlastně postupně jsem zjistil, že není
že to není jako dobře, jako, že to může působit dobře, že všude se naučíš něco, ale když prostě nemáš vedení a toho trenéra, který na tebe dohlíží, tak to prostě není, není to ono. Jasně. A nakonec jsi skončil u Andrého. Nakonec jsem skončil u Andrého, jakoby ze všech těch trenérů, co tam byli, tak jsem si vybral Andrého. A vlastně po té pauze jsi měl zápas s Bobrovským? Jo. Je, ta... je pravda, že skáču do řeči, okay. Ale to je pravda vlastně, že já jsem si Andrého vybral až potom, jako po tomhle zápase. Mm-hmm. Že vlastně před tímhle zápasem jsem neměl žádného trenéra, nebo takhle chodil jsem k Richardovi Andršovi, a což je jakoby mimochodem jeden z nejlepších jakoby u nás trenérů, co se týče technický jako stránky, tak prostě fakt jako je to jeden z nejlepších trenérů, ale prostě není to, není to takovej jakoby coach do MMA, on je takový hrozně hodný, hrozně fajn týpek, ale prostě myslím si, že jakoby do toho MMA třeba člověk nemusí být až tak jakoby na takhle technický úrovni dobrý, nebo aspoň ne tady v Čechách, ale musí být takový jakoby mentor, že toho člověka musí nakopnout správně. Ten Ríša jako je takovej, že mi přišlo, že byl víc nervózní z toho zápasu než já. Ale ještě jsem tam měl paťase teda. Ale to chci říct, že to byla taková dost jako anarchie. Já jsem byl v šatně s někým a ty jsi za mnou přišel, jestli s tebou nepůjdu do rohu. No. Okay. To bylo na místě, jo? No. Myslím, že jste to domluvili dopředu. Ne, to bylo tam, vlastně jsme se začali rozcvičovat. A mě hrozně zajímá, dokážeš se vrátit zpátky, co, co se v tom stalo, protože jsem se s tebou rozcvičoval, byl jsi v super formě, byl jsi rychlej, tvrdej, dynamický a najednou přišel zápas a přišel tam někdo jiný do toho. Hele, úplně. To si pamatuju moc dobře, protože vlastně ten zápas předchozí, co jsem měl vlastně s tím Maďarem, tak jsem prostě prohrál na to, že mi došla fyzička vlastně v druhém kole. A to je to nejhorší vlastně, co se může v zápase stát. To je prostě strašný, jako, že prostě víš, že toho člověka dokážeš porazit, ale nemáš už kde hrábnout a už prostě víš, že je to prostě špatně. A já jsem vlastně se na ten zápas připravoval, vlastně byl jsem i u tebe párkrát, jakoby v, u Petra Šlégla na tréninkách kondičních a věděl jsem, že jsem dobře připravený. Ale prostě když jsem byl v tom zápase, tak jsem se furt držel zpátky v tom zápase, že jsem si říkal, nesmím, teď ještě to není ono, ještě není ta pravá chvíle se rozjet, abych se nevytavil, tak první kolo nechám, druhý kolo a najednou už jsi ve třetím kole a už nic nestihneš. Jasně, jako, že jasně. Už si říkáš, tyjo, vlastně už je třetí kolo a už prostě musím zabrat už to, ale nedokázal jsem to prostě a vlastně skončil zápas a říkal jsem si, ty vole, prostě já jsem úplně v pohodě, jako nemůžu dejchat tohle, nic jsem tady nenechal a prohrál jsem zápas. A paradoxně mě to mrzí vlastně nejvíc ten zápas, protože si myslím, že v té době ten Michal Bobrovský byl porazitelný, že bych ho dokázal porazit, protože ještě on vlastně byl v Americe, se připravoval Jackson Wink a měl nějaký jetlag, takže by to pro mě bylo ještě jakoby lepší. Jako, že teď si myslím, že je takovej, že by ho bylo hrozně těžký porazit jakoby momentálně, protože na vlně vyhrál, vlastně on ještě neprohrál, má nějakých 8-9-0, takže prostě jasně. V té době si myslím, že jsem ho mohl porazit, jenom prostě se to celý tak jakoby zahajlovalo. No. To je hrozně jako crazy na tom, že když nastupuješ do toho zápasu, což v tom prvním kole, najednou ti přijde, tyjo, první kolo 5 minut, to je strašná doba, a když ti utečou první 2 kola, a jsi v tom třetím a máš sakra teď něco udělat, máš zvrátit ten zápas, tak je to strašně jako krátký čas. Krátký čas, no. Ono, kolikrát jsou i taktiky, že se první kolo nechává soupeři a pak se to rozjede od druhého a od třetího kola. To vlastně měl teďka Thompson, když jste koukali zápas s tím Lukem, tak první kolo prohrál a pak 2 vyhrál. A mě to nedokáže si představit, že bych prostě první kolo nechal soupeři nebo a pak jakoby byl tlačený tím časem, že už mám jenom 10 minut na to, abych ten zápas vyhrál. To musí být hrozný pocit, no, když nastupeš do třetího. No, já jsem to teda zažil taky, jako, když jsem zápasil s Machájevem, tak jsem věděl, že když jsem šel do třetího, že to je buď to 1-1, nebo prohrávám, že to třetí kolo musí být moje a není to jako příjemný, no, nebo jako prostě seš tím hrozně z vás svázaný, že máš prostě jen 5 minut a něco uděláš a hrozně rychle to letí, necháš se hodit, než staneš, máš 2 minuty pryč, už je to skoro půlka kola, je to... Takhle to hrozně letí, když máš ty dohánět ty 2 předchozí kola, tak ten čas strašně rychle letí, a když je to obráceně, máš si to třetí kolo uhlídat, tak to trvá snad celý den. To se mi přijde jako úplně, že ty nejlepší zápasníci vlastně na té úrovni dokážou ten zápas vlastně zvrátit, i když vlastně dostávají celou dobu do huby, že celou dobu prohrávají, tak to je prostě to umění, třeba proto je třeba pro mě Ivan Buchinger
jeden jakoby z nejlepších zápasníků vůbec, co jsem kdy viděl, protože vím, že on třeba šel vlastně v Cage Warriors, tenkrát pětikolový zápas se Stevenem Rayem a dostával strašný. Pět kol strašný bití. Pět kol, prostě hrůzostrašný. Já jsem si říkal, že není možné, aby to vydal. V poslední minutě snad chytil ke Sagatame, strčil mu ruku pod nohu a utáhl na páku, kterou jsem se účastnil na prvním tréninku. Jo, ale že prostě jsem si říkal, že ten mindset musí být tak strašně silný, že pak dokáže ten zápas ještě vyhrát. Jako, že když dostáváš pět kol do huby, tak už si prostě řekneš, už to tady prostě odležím a kašlu na to. Prostě už chci být doma, už se chci najíst a kašlu tady, prostě už nemám to zapotřebí. Ta hlava je strašně důležitá. No, nechat jako se jako zlomit. Ještě se to pojí s tou fízou, že pokud jako člověk prohrává a ještě nemůže do toho, tak to se hrozně láme potom. Ale pak člověk pozná sám sebe. Já jsem ten zápas viděl, on tam snad třikrát nebo čtyřikrát si sednul jako regulérně na zadek. Dostal na bradu, hrcnul se a stejně jako pokračoval. No. A utáhlo. Dílek Judas ti týhle páce říkali na blbce. Jo. Velice, velice příhodný. Vlastně po zápase s tím Bobrovským přišla teda další změna. Ty jsi skončil u Andrého a přišla změna i organizace. Do té doby jsi zápasil pod GCFkem, pak přišla organizace XFN. Jak to hodnotíš? Tvojí zkušenost, potom ten vývoj té organizace, potom co jsi odešel, pád? Ale tak to GCFko vlastně mělo už spousta turnajů a nikam se to neposouvalo. Prostě, že my jsme se o tom spolu jakoby kolikrát bavili, že mě hrozně mrzelo, že vlastně ty peníze, které oni vždycky z toho turnaje vybrali, tak se utratili a vlastně vůbec se to nedalo do toho turnaje, prostě zpátky. Takže nejhezčí turnaje byly v Sasazu a pak třeba na Podvěňáku nebyl špatný turnaj, ale většinou v těch halách, jako v těch bioskách a tohle, tak to už jakoby mě nebavilo prostě. No a přišlo XFN-ko, vlastně ty si tomu hodně věřil tenkrát, takže jsme se o tom bavili spolu a chtěl jsem si vyzkoušet ten turnaj a musím říct, že jako ze začátku mě se to hrozně líbilo, jako to vlastně ten první, já jsem měl první zápas na XFN v Pardubicích a bylo to super atmosféra, vlastně byla tam ta koule nebo takový to, jak na to koukají na tu obrazovku, kostka. A vlastně bylo to strašně hezký ten turnaj. Jako nemělo to, tenkrát to za mě nemělo chybu, jako když to začínalo. Vůbec vlastně to byl první takovýhle v našem kraji takový větší turnaj, že se nebáli přijít jako na zimák, na větší stadion. Yes. Já na to taky rád vzpomínám, na ten turnaj, to bylo super. No. Vlastně všechny v Pardubkách si myslím, že se jako povedly. Víceméně. Bylo to fajn, no. Jako horší pak bylo to, že ten prostě přístup třeba pana Kareše nebo takhle, jako když si pamatuju, třeba že vlastně jsem prodal nějaký lístky a vlastně on přišel jsem za ním na vážení, jestli mu mám dát ty peníze za ty lístky, bylo to tenkrát něco v rozmezí 50 až 100 tisíc. A on mi jako říká, že ne, že to pak vyřešíme spolu. A samozřejmě, že ty peníze jsem si nechal doma, protože nebudu se brát do tašky, když od té tašky člověk furt odchází. A to, no a on vlastně hned po zápase hned za mu přišel a říkám, jako, že ať mu dám ty peníze. A já jsem mu říkal, jako, že u sebe nemám, že je mám doma, že jsem si nemohl dát do tašky. A on úplně jako, že to jako kurva, z čeho si myslíš, že tady budu platit teď zápasníky, jako. Že já jsem říkal, jako já nevím, jako, no, to, no, tak jako, jo, a byl to takový prostě fakt jako strašný přístup a pak další, co mě jakoby naštvalo, tak bylo, když jsme vlastně řešili soupeře, já jsem vlastně chtěl jít s Charlesem Andrádem, protože vlastně tady se říkal, on vlastně tady trénoval v Hradci a vlastně říkal se, že tady přijel vybít tu 9-3 a přitom on měl zápas jenom s Jakuzou a s Filipem Greznárem, což vlastně v té době vůbec, jako, že ten vůbec netrénoval, takže to se nedalo ani brát jako zápasník. A, takže jsem stál o zápas s ním a vlastně jsme se o tom bavili. A já jsem ten zápas chtěl, ale pak jsme byli na nějakém jednání a to bylo vlastně další věc, která mě strašně jako naštvala. My jsme tam vlastně seděli a oni mi dali vlastně na výběr ze dvou soupeřů, nějakého Chorvata, boxera a tohle Andrádeho. A jelikož jsem věděl, že se jakoby tahám na zemi, a že jakoby mi nevadilo jít s tím Andrádem, ale samozřejmě, když mi dali takhle dvě možnosti, jak jsem říkal, ten boxer pro mě je jako asi schudnější varianta. A oni vlastně tam se mnou jednali úplně jako, že no, tak jasně, jak se bojíš, tak tam na ten turnaj ani nemusíš, jo, a tak jako, víš, jako, já jsem si říkal prostě, jako já se nebojím, jenom prostě říkám, jste mi dali dvě varianty, tak si vybírám tuhle tu, no, ale tak jako, prostě, vole, to nejde takhle, jako, prostě my jsme chtěli, abys šel s tím Andrádem, a říkám, tak já s ním teda půjdu, jako, že to není jako problém, tak jako,
je to to, ale bylo to takový, že prostě jsem se tam cítil úplně hrozně a už je to prostě strašně, strašně mě to naštvalo. A potom turnej vlastně, já bych ani z toho XFNka neodcházel. Jako kdyby bylo za mě, tak já bych ani neodcházel. Já jsem vlastně odešel, protože my jsme si pak řekli o nějaký navýšení peněz, což bylo asi o nějakých 10 nebo 15 tisíc víc, než jsem měl. A odešel jsem vlastně kvůli tomu, že André měl vlastně s Ondrou Novotným dobrý vztahy a oni mi to vlastně, XFNko mi to nechtělo dát. A ten vlastně Octagon mi to dal hned, jakoby bez toho, abych se s ním musel hádat nebo takhle, takže pak vlastně, když už jsem byl dohodnutý s Octagonem, tak mi psali z XFNka, že mi ty peníze dají teda, ale to už protože věděli, že jsem domluvený jakoby s Octagonem. Jasně. Jo, tak to je normální věc, tak S Andrádem si vlastně měl zápas Foutůčku. Mm-hmm. Takže se tam vlastně každý rok vracíš pravidelně. No, vlastně jo, no. Vlastně byl vlastně na prvním turnaji, tam bylo 7,5 tisíce tenkrát, tak když to XFN dělalo, tak bylo 7,5, pak to dělal Octagon, tam bylo 10,5 a teď vlastně po třetí tam bude 20 tisíc lidí. Jak můžeš porovnat ten zápas v XFNku v Outučku a v Octagonu, je v tom nějaký rozdíl, nebo je to... Ale srovnatelný. Bych řekl, no. Jako, já jsem nikdy nenadával na to, že by XFNko mělo špatnou úroveň turnaju. Prostě oni měli dobrý turnaj, jako, že ta atmosféra se dá jako srovnat, jako, že tam nebylo nic v nepořádku, co se týče těch organizačních věcí. Jasně. Ale prostě nelíbilo se mi prostě ten přístup těch lidí. Je to pravda, že vlastně čím víc jako se tomu XFNku dařilo, tak tím horší začínal být pak jako ten přístup a to je možná i ten důvod, proč to tak jako spadlo. Sledoval jsi to potom dál, co na to říkáš, na tenhle ten pád? Oni udělali vlastně největší turnaj v historii, mm-hmm. měli větší návštěvnost než UFCčko, mm-hmm. a najednou po největším turnaji se to stane. Plus pak jakoby teďkon pokus o to nastartování. Sleduješ to, nechává tě to. Koukám se na to, že jako vyběhne to na mě. Tak jako takhle, jako, kdyby to fungovalo, tak já si myslím, že jako, kdyby tady byla ještě jedna organizace, tak by to nebylo od věci. Prostě jako zdravá konkurence je jako dobrá konkurence. Jakoby pro nás zápasníky rozhodně. Protože se budou předbíhat o to, kdo komu dá víc peněz a pro nás je to jenom dobře. Ale i obecně, i pro lidi, prostě ta konkurence mezi Octagonem a XFNkem nastartoval tu scénu, mm-hmm. vlastně, jo. Jako to je pravda. Octagon začal víc šlapat, víš, ta práce jako zatím je hrozně znát na tom, na té konkurence. Snaží se oba dva ty týmy vlastně být lepší než předchozí turnaj. Takže... Já bych se ještě jenom vrátil k tomu Outučku, protože v zápase v O2 Areně takový podle mě sen takového každého zápasníka, krom Míši Dostálový. A hrozně chtěl bych tam 100% zápasit jednou v životě, já vím, že se mi to jednou povede, ale neumím si to představit. Jakoby tam je hrozných lidí, 20 tisíc, působí to na tebe nějak malou, ne? Vnímáš to nebo vůbec nevnímáš, že se zápasí v tělocvičně? Já nad tím právě přemýšlel a jakoby pro mě, hele, jako je... Jedno, jestli tam je prostě 10 lidí, nebo je tam 20 tisíc lidí, je to prostě zápas je zápas. Jako, že může tě to určitě ovlivnit, ale já si myslím, že nejsem ovlivnitelný lidma, než sám sebou. Že jakoby, jestli mi něco nezvládá hlava, tak je to mě, a ne tím, že by jakoby, tam bylo hodně lidí. Já jsem nevnímal, jestli tam bylo 7,5 nebo 10,5 tisíce, jakože podle mě takováhle kulisa, když už je tam 10 tisíc, tak je jedno, že tam bude 20 tisíc, jakože ten prstenec bude možná jakoby celý ze zora naplněný, ale takhle ta auto arena byla taky plná. Jakože tohle to mě asi jakoby osobně jako úplně jako neznervózňuje ty lidi, jenom prostě mě znervózňuje ten výkon svůj, jakože prostě furt od sebe očekávám prostě něco, co nedokážu jakoby splnit, nebo takhle bych to řekl. Je to zodpovědnost. Je to taková zodpovědnost. No. A ty jsi tady na to navázal, na tu hlavu. Já tě hodně vnímám jako talentovaného, technického, šikovného zápasníka, ale největší limit vidím u tebe právě v té hlavě. Vnímáš to taky, anebo je to taky určitě, tomu? Určitě. Jako, je to určitě taková věc, na který jsem se snažil pracovat. Ale možná, nechci to, jakoby, to takhle říkat, ale je to i něco, co je vrozený. Prostě člověk může mít vrozený, že bude salámista, bude mu to jedno, bude tam prostě pro mě... Jukebox. Tak, přesně, jukebox to je úplně, jako hard. A pak jsou zápasníci, kteří prostě
já neříkám, že jemu třeba na tom nezáleží tolik jako mě, ale já to prostě vidím v tu chvíli, že to je nejdůležitější věc na celém světě. A přitom to tak není, jako, že člověk si to musí v té hlavě nastavit, takže prostě ono se tady od zápasí zápas století a pak už to nikoho nebude zajímat. Prostě, jo? Za půl roku o tom už lidi nebudou mluvit, už to nebude prostě jediný, prostě, kdo to bude vnímat, tak seš ty sám, jako, že je to pro toho člověka. Takže to zase já vždycky musím před tím zápasem říkat a tak je pro mě hrozně jakoby psychicky vždycky. Třeba teď na ten druhý zápas vlastně s Kimbalem jsem nastupoval a byl jsem psychicky úplně v pohodě. Ale bylo to taky, protože k tomu jsem... se ještě dostane, k tomu se dostane. Dobře, to, dobře, dobře. Teď mě zajímá ta práce s tou hlavou, jak jako... Je to tak prostě, jak se cítím, jak se prostě zbudím ráno. Okay. Já se ráno zbudím a prostě říkám si, dneska prostě se mi chce, prostě dneska cítím, že prostě to bude dobrý. A pak se někdy zbudím a říkám si prostě, dneska to nebude dobrý. Prostě dneska říkám si to celý den, nebude to dobrý prostě. No, jak se tomuhle tomu dokážeš jako vyvarovat potom? Když se zbudíš v den zápasu s tím, že dneska to nebude dobrý, tak sakra musíš to v té hlavě přehodit, aby to bylo dobrý. Ale prostě koukám se na ty motivační videa, prostě snažím se sám sebe přesvědčit, že to bude dobrý, ale zatím se mi to nepovedlo. Já jsem se bavil jednou s nějakým mentálním koučem. Mimochodem, máš nějaký zkušenost s mentálním koučem? Jo, mám. Pak k tomu dostaneme. Ale ten mě říkal, že přesně o tomhle tom stavu, že se někdy probudíš a už cítíš, že prostě není tvůj den, nepůjde ti to, takže máš udělat ten den něco, aby se ti povedlo, něco, já nevím, zahrát si nějakou hru a vyhrát jí, nebo prostě mě uklidit a udělat to fakt dobře a že jakoby ten pocit, že se ti něco ten den povedlo, ti zase nakopne a vrátíš se vlastně do toho stavu toho vítězství nebo do toho mentálního stavu, který bys potřeboval na ten zápas. To mě to jen tak zaujalo, nevím, jestli to funguje nebo nefunguje, sám jsem to nevyzkoušel, ale... Super, já vyzkouším určitě, jestli takový se zbudím 9. 11. a budeme na hovno, tak si řeknu, prostě zahraju si PlayStation a vyhraju něco, ale na easy. Radši. Tak to se vzalo, jestli to funguje. Já bych se chtěl vrátit k tomu mentálním koučovi, protože to mě zajímá. Já vlastně mentálního kouče mám jako spíš Patrika, jako svého head coache, protože ten mě dokáže většinou před zápasem dostat do takového stavu, který potřebuju. A nemám s tím zkušenost, tak mě to zajímalo, jak to funguje. Hele, já jsem vlastně byl, nebo mám, Andrej mi domluvil Mariana Jelínka, což vlastně je bývalý mentální kouč Jaromíra Jágra. A já jsem s ním měl pár sezení a bylo to pro mě dobrý v tom, že on mi vlastně řekl takové věci, které já jsem si neříkal. To znamená, že třeba například, že já jsem si myslel, že to mám hlavně já, že prostě jsem nervózní z toho zápasu a že to pro mě prostě znamená hrozně víc než prostě pro všechny ostatní, ale on mě vlastně ubezpečil v tom, že mi řekl, že každý je nervózní, víš co, každý to má, a ten, kdo říká, že nervózní není, tak prostě žvaní. No. Tak prostě každý má určitou svoji nervozitu, jenom to dává každý prostě jinak najevo. A prostě když jsi nervózní, tak ti na tom záleží a to je normální. Jenom prostě tě to nesmí prostě sundat dolů, že jasně, ten výkon prostě pak klesne a úplně se to prostě... Povídáš se s ním před zápasem? Ale měl jsem s ním sezení před zápasem, teď teda ne, ale předtím jako před zápasem s Kimbalem jsem s ním měl sezení. Mm-hmm. Máš pocit, že ti to pomohlo? Určitě. Jo, mm-hmm. Zajímavý. Určitě. Takže je schopný ti pomoct člověk, který nemá zkušenosti se zápasením s bojovými sportama, tak je ti schopný jako předat něco, co ty využiješ, co ty přetavíš do toho? Určitě v jednom tom směru, jo, jakože jsou, byly třeba, co jsme pak na něco, on je rozdíl, prostě když radí někomu, kdo je v tom týmovém sportu, jako je třeba hokej, a jasně, pak je něco jiného, když ti radí někdo, kdo je v MMA, nebo celkově, jako když je to ten sport jako jedince de facto, nebo ne, jako je za tebou ten tým, ale v té kleci seš sám. Takže jakoby to jsem si musel trošičku změnit ten pohled na to, protože ono, samozřejmě každý ten mentální kouč má trošičku jiný ty metody. A asi by bylo ideálnější prostě pracovat s někým, kdo má s tím zkušenosti. Vím, že třeba Attila má mentálního kouče, který má černý pásek v brazilském jiu-jitsu, že jezdí na zápasy a že to je jako samozřejmě, že když se o tom baví, tak on ví, jak se cítí před tím zápasem. Mm-hmm. Že to je určitě jako lepší jako varianta. Jasně. Obdivuju lidi, kteří to nepotřebují, jako že si to dokážu v sobě nastavit, třeba jako ty, Patrik. Ale to musí být takový člověk, fakt jakoby podle mě psychopat. Jenom dobrý. Hele, to je jako zajímavá myšlenka, co jsi teď řekl. Nelákalo by tě být tím mentálním koučem? Hele,
jakoby radit takhle lidem v něčem, v čem jakoby sám jakoby nejsem úplně nějaký fantastický. No pozor, tak... pozor, tak za to by chodili lidi, kteří jako na tom budou podobně jako ty a ty pocity znáš. Já vím, já vím, jak to myslíš, ale jako, víš co, to je stejný pro mě, jakože když jdu za nějakým trenérem, se kterým se peru a zmátím ho, a tak prostě si říkám, že ten nemá co mě naučit, jakože když ty jeho techniky na mě nefungují, tak prostě nebudu fungovat na nikoho ostatního. Takže já prostě, abych šel k tomu člověku, tak musím z něj cítit, že bude prostě psychicky vyrovnaný a jako by myslím, že na to mám ještě nějaký čas, no, sám. OK, a tak když se s ním vyrovnáš, jako do... Jako do nějakého věku určitě, tak jako rozhodně, kdybych měl nějaký tým třeba do budoucna, tak bych těm klukům chtěl jakoby určitě poskytnout i tohle, protože si myslím, že to je důležitá věc, ale teď jakoby v tuhle tu chvíli vlastně, si tak, myslím, tak že teď je to nesmysl jako dělat mentálního kouče v 18 letech, jako nesmysl. A tak zase na druhou stranu se říká, že když je někdo dobrý zápasník, tak není dobrý trenér, a když je někdo špatný zápasník, tak je zase super trenér. Že, a tohle si myslím, že by bylo to samý. Že... Může být, může být. Je to tak, je to tak. Jako, když víš co, teď je takový boom, jako, že se roztrhnul s rádoby trenérama, takže jakoby je trenéru, že každý je trenér. Takže prostě spíš to myslím v tomhle smyslu. Samozřejmě jsou lidi, jako znám lidi, kteří dobře přede, jakoby ukážou techniku, ale sami jako nejsou na té žíněnce nic moc. Jasně. Super, posunul bych se dál k oktagonu. Pojďme na to. Ty vlastně už jsi zmínil, že jsi k oktagonu přistoupil kvůli tomu, že s těma penězma neměli problém. Mm-hmm. Vlastně, jak sleduju já sociální sítě, tak od doby, co působíš v oktagonu, tak ti to hodně vystřelilo. Mm. Byl jsi vlastně zároveň trenérem Oktagon výzvy 3. Mm-hmm. Můžeme začít rovnou u toho, jak zpětně hodnotíš Oktagon výzvu? Hele, tak byl to takový projekt, jako, kterýho jsem se účastnil, tak jakože jsem si říkal, že mě to zajímá, jak to probíhá. Prostě myslel jsem si, než jsem tam šel, tak jsem si myslel, že to je fakt jako real, jakože koukám na tu televizi a teď ty zápasy jdou takhle přesně, že tam prostě člověk vyjde a že jsem vůbec nevěděl, jestli to třeba vrací zpátky, že prostě, ne, teď si vyšel napřed, teď vole se to vrátí zpátky a bude člověk jakoby jinak. Víš, jako, že musíme se vrátit zpátky a teď nastupuje do klece, ne, musíš začít takhle. A to bylo pro mě úplně takový vystřízlivění toho, jako, že jsem, jak jsem vnímal televizi do té doby, jako, že jsem si říkal, tak takhle, jestli takhle jsou teda všechny ty reality show, tak to je úlet, jako, jasně, pro mě. Já s tím mám vlastně takovou zkušenost, že když se natáčela Octagon Výzva 1, tak tam byl trenér Jubox s Chroustem, já jsem tam jel vlastně na kemp, by se dalo říct třeba 3 denní, 4 denní a viděl jsem to taky a úplně ten samý pocit jsem měl taky. Jak jenom ne, vrať se, běž tam znova a od té doby úplně koukám na ty reality show a nemusí to být Octagon Výzva, cokoliv no, úplně jinak, že vidíš, že to je prostě na oko nebo na tu kameru děláš někdo. Když jsme u Octagon Výzvy, jak dlouho to trvalo? Hele, tam jsi vlastně 16 dní a pak... je to finále a to je zase asi na nějaký 4 nebo 5 dní, takže my jsme tam vlastně byli nějakého 16. a pak nějakého 28. do nějakého 2. nebo 3. jsme tam vlastně. Byli. Jak hodnotíš svůj tým? Koho jsi měl vlastně v týmu? Hele, já jsem tam měl Lesiho, Kubu Dohnala. OK. nějaký 2 Kašpary ještě. Kubu Dohnala a... Já to vím. Tak mu pomož. Azize a Michala Konráde. Yes. Říkám 2 Kašpary. Jseš zlatý. Ne, koukej. Ale jakoby hodnotím to, nebo takhle je i prostě znát, že třeba ty kluci na tom tréninku, když byli, tak si prostě zjistil, kdo má a nemá problém s hlavou. Že prostě byli kluci, kteří třeba na těch sparingách, třeba konkrétně Michal Konrád, byl na sparingách prostě fakt výborný. Když jsme měli na každém tréninku. Prostě on dřel, prostě on chtěl vyhrát. Si to ale pak přišel do zápasu a takhle se to změnilo. Mm-hmm. Jo, zase na druhou stranu se mu změnil blbě soupeř, že vlastně on měl jít s tím Ronem, což asi taky by nebyla žádná hitparáda, ale vlastně změnilo se mu to na to Arpaše a ještě v té ofě toho vlastně Arpyho lidi vnímali, takže oni říkali, hele, on třeba za kolo 15krát ukončí dáka prostě. On jako je na zemi brutální, jakože on vůbec jako s ním nemáš jako šanci to. No, takže jsme to se zkusili nějak nastavit, ale tam je to prostě těžký v tom, že ty nejseš vlastně trenér toho člověka, on má svýho trenéra, ale ten Michal byl takový přizpůsobivý, to třeba Kuba Dohnal, to s ním to bylo fakt těžký, no. Pojď, potřebujeme tyhle si zákulisí. Jako,
On je fakt jako šikovný kluk, ten Kuba, jakože co se týče té země, tak on tam každý utahal, prostě jak jsme spali na zem, tak je hned utáhnul, on to, ale prostě tréninkově, to, hele Kubu, běž na airbike, dáme to, ne, to dělat nebudu, jdem spárovat, ne, nespáruju, víš jako. Míša dostalo. No, jako, nechci to takhle říkat, ale prostě bylo to, že fakt to měl na salámu a pak třeba den před zápasem, vlastně před vážením si vzal víno a začal chlastat víno. Prostě my jsme byli na Atilový rozlišce, on chlastal to víno a já mu říkám, ty vole, mají zítra zápas, on, to je v pohodě, já jsem to zvyklý, jakože v klidu. A já jsem si úplně říkal, ty vole, ještě, že nejsem tvůj trenér, ty vole. A když bys porovnal ten slovenský tým proti tomu českýmu, tak ve finále vyhrál Karol Ryšavý. Mm-hmm. Kvalitativně si myslíš, že to bylo nepoměr, nebo že to bylo vyrovnaný? Nebo proč vlastně Češi nevyhráli? Dá se to vůbec takhle? Hele, já jsem upřímně, když jsme tam šli, tak jsem si myslel, že to vyhraje Rony. Prostě věděl jsem, jako i z toho českého týmu, prostě říkal jsem si, je to nejzkušenější zápasník, jako jasně. Technicky je z nich nejlepší a vlastně Karola jsem ani neznal a kluky, co jsem takhle znal, tak jsem si říkal, hele, Michal Konrád, je to šikovný zápasník, ale není to 70. Prostě jasně. Jako je to 6-6, která se nechce smířit s tím, že to je 6, že to je, nebo je to, chodí 70, ale nechce se smířit s tím, že to je 6-6. Takže jako tomu jsem dával a Kubu Dohnala jsem vůbec se neznal. Jako, mm-hmm. pak když jsem toho Kubu viděl, ten si říkal, že by mohl by třeba toho Ronyho potrápit na té zemi, že kdyby mu chytil nohu nebo něco, tak by to mohlo být nepříjemný. No a vlastně toho Karola jsem podcenil od začátku. Ten si říkal, tak ten vůbec, to je jako, jeli, to je úplně jako, že to není jako, ten vůbec se nás nemůže vorozit. Takže když vlastně šel poprvé s Lesim, tak si říkal, Lesy ho zničí prostě. Ale ten zápas teda, musím říct, že nevím, jestli si ho pamatujete, ale bylo to takový, že mě dost jako naštvali ty rozhodčí, protože on vlastně vždycky asi hodil zápas a nebyl v pozici ani 5 sekund a jdem nahoru, takže on vůbec nic nestihl, takže on hodil v zápase třeba 4-5 takedownů, ale oni nás vždycky zvedli, ale úplně jakože nesmyslně, protože on byl snad, jestli ho zvedli z nějakého sideu, ale úplně, že tam spadli do té pozice a oni hned, že to zvedali, takže on se vlastně utavil tak na těch takedownech a byl to takový hezký zápas, ale myslím si, že tohle tomu nepomohlo určitě. Yes. Já se to dobře pamatuju, ten zápas, tam vlastně bylo to, že Tomáš chytnul hnedka zvedák ze začátku, mm-hmm. tam se posadil, tak to bylo hnedka už od začátku takový divoký a fyzicky náročný, protože mi přišlo, jak jsme se bavili o tom, že když v zápase dojde Fíza, takže už pak už nic a že mi to přijde přesně ten typ zápasu, kdy první dvě kola jeli na 100% a pak už prostě ta Fíza nebyla. No, pak už to byl punk, těžkej. Ano, na základce. Co ti to přineslo takhle, ta výzva? Asi 10 kilo nahoru, protože jsem žil jak kráva, protože jsem měl po zápase a teď jakoby oni trénovali a mě se s nima trénovat nechtělo, nebo jsem to tak, že jsem budu žral, až jsem prostě zjistil, že mám nějakých 108 kilo, já jsem si říkal, ty vole, to je prostě strašný. Jo, takže jako a zkušenostně, tak byla to sranda takhle s klukama, že třeba vlastně já jsem s Michalem Konrádem, předtím jsme byli takový jako, že jsme se pozdravili a od té doby jsme kamarádi, píšeme si jako spolu, tak jako by s tím zůstal ten vztah takový dobrý jako. Hezky. Jinak když jsme u té váhy, tak já jsem se včera vážil, mám 79,5, takže už jako přestávám fakt jíst a myslím, začínám to myslet vážně, že mě to opravdu hodně vzalo sebevědomí. No a dobrá střední váha. Zeptám se, Octagon výzva byla před tvým prvním zápasem na Octagonu? Ne, já jsem měl už dva zápasy. Ty už měl až potom po Octagonu, to přišlo. A pak jsem šel. Okay. Vlastně tvůj první zápas na Octagonu byl s Ukrajincem, mm-hmm. Buliga, mm-hmm. což byla docela krvavá bitva, koukám, že tady má nějaký následek ještě, no, že? No. Co manželka na tohleto? Byla tam? Jo, byla, no. Ale strašný, no. Jako, tak co ti mám povídat? Jako. Já jsem na to koukal v televizi a taky jsem prostě nevěděl, co se tam stalo. Vidím ty lány, ty krve. Já jsem si taky... Odkud to je, že? Já jsem myslel, že to je z něho. Já taky, no. Já jsem vůbec nevěděl, že jsem se praštil do hlavy. Takže ono to bylo tak, že já jsem se dostal do výděsky a něco jsem trefil. Vím, že jsem viděl, že prošel nějaký úder a teď najdu ta krev a říkám si, jo, je otevřenej. A jo, nějak se sebe dostal a říkal jsem si, pojď, je to, a teď najednou jsem vůbec nemohl, vůbec jsem neviděl. A teď jsem říkal, ty vene, z něj to na něj teče, jako. A tak jsem si protíral oči, no a až pak vlastně jsem zjistil, že mám škubu na hlavě. Jakoby já jsem otevřenej. Že ani nevíš z čeho? No,
A v tom zápase jsem vlastně zjistil, jak je jakoby úplně rozdílný zápas, když vlastně jsi takhle krvavej, tak to je prostě úplně, že se třeba, když jsi spocený, tak se smekáš, ale ještě když je tam ta krev a tohle, tak to je jako, to si člověk, když na to kouká, tak si to neumí představit, tak je to hrozně nepříjemné. Já jsem se třeba vůbec nemohl zapřít do úderu, protože vždycky, když jsem jakoby vstal, tak jsem se smeknul po té poplachtě, takže to bylo prostě takový, že jsem furt musel klečet, nemohl jsem vstávat, takže prostě když jsem vstal, tak zase jsem spadnul na zem, takže to bylo takový fakt jako, že pro mě vystřízlivění v tom, že vím, že když se tohle stane, tak musím, nesmí se to stát prostě. Já to můžu, já jsem poslední dva zápasy jsem taky tekl, takže jsem, jo, vlastně, to, za mě tekla krev. A můžu říct, že to já zase hodnotím dobře, mě to v tu chvíli začne úplně jako bavit, nebo jako úplně si říkám, to mě zajímá, jsem, jako na startu. Já jsem tohle nezažil, jaký to je přesně ten adrenalin, jestli se ti jako zvětší, vyplaví se, najednou je tam ta krev, najednou ti jde, reálně by se dalo říct, že ti jde jako o život, že prostě z tebe teče krev, jestli tam jsou nějaký jiný změny. Hele, já právě i tohleto je, že třeba když jsem byl v tom rohu a vlastně zjistil jsem, že mám tu škubu na té hlavě, tak jsem si říkal, ty vole, to fakt jako, že to je strašně krve a no. Tohleto a že taky to na tu hlavu prostě působí. No. A taky si právě třeba, já vím, že se k tomu dostaneme, ale když teď vlastně byl ten zápas toho Diaze, jak měl tu škubu, a teď jsem viděl, jak on je úplně odhodlaný do toho čtvrtého kola, tak jsem si říkal, že prostě to je taky jako psychopat, protože ten člověk už ví, že prostě něco, ještě on měl skoro zavřený oko, takže ví, že něco se děje, prostě, že je něco špatně, že prostě něco to, a ten člověk musí být pro mě psychicky hrozně silný na to, aby si prostě řekl, ne, v pohodě, pokračujeme dál, je to v klidu, protože ty zápasníci v tom UFC jsou z nějakého důvodu a je to buď jsou takhle strašně tvrdý, nebo jsou technicky prostě výborný, nebo jsou fyzicky najetý, ale to je jeden určitě z aspektů, který toho zápasníka dělá. Okay. Co ty si říkal mezi tím kolem? Bylo jsi z toho jako, spíš je to zatáhlo páky? Já si to pamatuju moc dobře, protože tam byla velká obrazovka, tak já jsem na sebe koukal a říkal si, ty vole, jsem docela ve formě, jak jsem se napumpoval po tom prvním kole. A taky jsem si o tom psal, pak vlastně to jsem ještě chodil k Petrovi na tréninky a psal jsem mu, ty vypadal jsem dobře, on, jo, vypadal si skvěle, bylo vidět, že jsem na sebe koukal. Okay, takže Škuba tě neulmila. Takže Škuba mě úplně neulmila, protože jsem jakoby, ze začátku jsem nad tím přemýšlel, pak jsem měl tu obrazovku a už jsem se soustředil jenom na tu obrazovku. Takže je důležitější mít prostě formu, prostě aby se tam prostě. Okay. Já si myslím, že tohle je individuální, je že jak kdo, že já říkám, mě to třeba nakopne někdo třeba, že jakoby já to mám třeba tak, že vím, že to nic není, já cítím, že to nic není, že nic necítím, že jenom prostě teček a vím, že to není zranění, který umřeš nebo se ti něco stane, takže spíš mě to o to víc baví, no, že to vypadá jako zápas. No, ale ty jsi vlastně s tím Tripšanským, když jsi měl zápas, tak on měl něco, že mu praskla čelist nebo něco, jako že mu zuby. On měl to, že já jsem ho trefil do nosu tak, že mu ten nos nateknul natolik, že s ním nemohl dýchat a on musel dýchat pusou. Jenže já jsem natekl mu i horní red, takže on nemohl dýchat, musel dýchat pusou jakoby tou spodní částí a tím fusal ty chrániče. A ty jakoby vyfusneš ten chrániš během toho zápasu, že vlastně to se stalo. A je pravda, že já jsem teda se tam otevřel až na konci toho třetího kola, takže mě to zase tak v tom zápase ani zase tak netrápilo, by se dalo říct. Takže tak. Posadím se dál. Já bych ještě zůstal tady u toho, když ukrve. Vlastně... U krve, přesně tak. Co sakra, jestli ses o tom zbavil se svojí manželkou, co ta na to říkala, kdy najednou tam je prostě spousta... Já jsem z toho byl jako u té televize, byl jsem u televize, co je kámoši, jenom. A... Tak nespíme spolu, jasně, že jo? Jasně, pohodě, Maťas. Zas tak často. A vidím to, a vím, že to je prostě normální, ale jenom říkám sakra, jako je to pruser. A co teď někdo jako máma, nebo víš, z rodiny, no, kdy najednou. A já si to, já nedokážu představit, protože... Já si to vem, hele, na kvápově ksichtu, tam se to ztratí. No, tam je to právě spíš jako dobrý, že? Tam je to jedno, ale u tebe. Jako, že máma celkově, jakoby... Andrejka a takhle holky v rodině jako ségra, tak to vnímají úplně jako, že strašně, že jo, máma ta byla jednou na zápase a musela odejít z haly, když jsem začal dostávat už do huby, jako když jsem byl ve spodní pozici a už jsem nevyhrával, tak prostě dostala panickou nějakou poruchu a rychle utekla pryč. A takhle ty holky to vnímají jako hrozně, no a jako je pravda, že když zápasí brácha, tak jsem taky strašně nervózní a asi kdybych tohle viděl, tak bych z toho byl úplně jako v nervech totálně.
Ale zase pak v tom zápase já jsem měl vlastně jednu chvíli, kdy jsem byl na zádech, ale jinak jsem ten zápas celou dobu vyhrával, takže to určitě, kdybych byl ve spodní pozici díl, tak by to pro ně bylo horší, že věděli, že jsem nahoře, takže asi vyhrávám údajně, jako, yes. To, takže Andrejka z toho byla jako vyřízená, ale bylo to, bylo, jako celkově ze všech zápasů jsou vyřízený, jako máma ta by byla nejradši, bych vůbec nezápasil. Okay. Jako. Byla na místě manželka? Byla, no. Byla. Já jsem na ní ukazoval, pak jako to není to, a jakoby, když jsem skočil na kles, tak jsem jakoby ukazoval. To jako, je hezký, to je hezký. Jo, jo, jo. Ale tady musím zůstat, protože jsem dostal doma celkem nálož večer, protože se svým manželky dělám srandu do Instagramu a musím se zeptat, jinak bych neměl tak půl roku teplou večeři. Nedávno ses oženil, ano. Řekni nám něco o svatbě. Fantastický. Fantastický? Fantazie, no. Jeli jsme na Mauritius, jako, že jsme měli svatbu na Mauritiusu a všem bych to doporučil. Protože vždycky jsem byl na svatbě kamarádům, že si to nechali dělat právě tady a vždycky mi přišlo, že jak to chtěli mít s tradicema a rodinu a tohle, takže z toho všichni byli tak strašně nervózní, že pak ten si dali dva panáky a byli zbořený, jako jak byli prostě unavený už z toho. Tohle to bylo, my jsme byli vlastně v půl druhý jsme byli v bazénu a ve dvě jsme byli oddaný a v půl čtvrtý jsme byli zase v bazénu. Takže to bylo prostě takový fakt jako super. Uh-huh. Užili jsme si to, bylo to super a i takhle v tom zápase vlastně já jsem tam jel v té přípravě svůj, vlastně na 11 dní jsem opustil ten kemp a odjel jsem si na Mauritius, ale jakoby nežral jsem, nejet jsem jako špatně a chodil jsem každý den, jsem chodil běhat a měli tam nějaký pytel a takové věci, takže jsem se udržoval, jakože za 11 dní nestratíš jako nějakou formu, jakože je lepší asi spárovat, jako, tak prošel jsem třeba 3 sparingy, ale i tak si myslím, že to bylo v pohodě. To jsi měl krásnou svatbu. Jo, nádhernou, no, nádhernou. No, s manželkou máte nějaký koníčky? Sportujete spolu? Vůbec moje manželka nerada sportuje. Já jsem totiž koukal z ty Patriku, že zdával s manželkou, že jste občas chodili spolu na trénink, ale že to nejde. Ani mi to nepřipomínej. To je uzavřená kapitola, tohleto. To bylo strašný, ale to je strašný. To prostě je víš, jak seš jako denně spolu, nebo máš spolu jiný vztah, není tam ten vztah toho svěřence a trenéra, ale to je furt samýho remcáního a tohle nejde, a tohle mě nebaví. No a to tě pak prostě štve a teď se teď jako rozčílíš lehce, zvýšíš hlas, teď ti to vrátí se zpátky jak vozdi, no takže musíš zvýšit ještě víc hlas. No pak tam přijdou nějaký low kicky, pak tam přijde pláč, no a je to jako zase skoro ne. Takže tohle jsme uzavřeli, manželka chodí tak nějak jako cvičit sama, crossfituje, hraje volejbal, tak ale společně to nejde. Jasný. Co dělá tvoje paní? Hele, moje paní teď dostudovala, ona vlastně dělala fyzioterapii na druhé lékařské fakultě v Praze a to se ti hodí teda, využíváš to? Hele, jako... Nebo jsi byl pokusný králík? No to jo, to, jako ona se na mě zkoušela věci, ale já jsem... nebo takové ty věci jako z fyzioterapie na mě zkouší, ale já bych potřeboval spíš nějakou masáž a to většinou potřebuju někoho, kdo je silný, aby na mě zatlačil nebo takhle, takže to, ale teď vlastně od pondělí začala chodit do práce, takže to je takový... Jasně. No to já úplně obdivuju ty maséry, jak tohle z toho můžou dělat, a když se nechám jako masírovat, tak to musí být taková práce, že jako na jednom člověku, že mít takhle třeba 10 lidí nebo 7 nová, no. Takových má, to musí být. Jako musí být hrozný, jako, no, jako, ale hlavně na jině šahat, víš co, na ty lidi. Ne, jako, mě nevadí šahat na svou manželku, ale vadilo by mi šahat na někoho jiného. Jako, jako, prostě yes. Je to hnusný. Já vždycky, když jsem u masera, tak vždycky říká, že jako sportovci se mu masírují dobře, protože ty svaly vidíš, je to jako by něco jiného, není to taková dřina než jako lidi obyčejný, který těžko nahmatáš. Okay. A co ti pak říká u té masáže prostaty teda? Že se mu tam líbí. To už je trošku jiná masáž, chlapo, ale... Dobře, půjdeme dál. Vrátil bych se zpátky k oktagonu a teď je příležitost rozebrat Jeremy Kimbola. Poslední tvoje zápasy s ním s Jeremym, když bys mohl porovnat první zápas a druhý zápas? Ale tam byl rozdíl jakoby v tom zápase, že už jsem věděl, do čeho jdu. Já jsem prostě první zápas, to bylo takový, že já jsem koukal na, já jsem fanoušek Michaela Bispinga a koukal jsem nějakým rozhovoru, že říkal, že
jeho jakoby velká chyba byla, že se soustředil většinu kariéry na soupeře, na svý soupeře, že je hodně studoval důkladně a že prostě méně se věnoval sám sobě. Že prostě víc se měl věnovat sám sobě těm svým silným stránkám, než těm silným stránkám toho soupeře. Protože pak se na to dával zbytečně pozor a byl zatažený v tom zápase. A tak jakoby blbě jsem to pochopil, že jsem si prostě říkal, jo, tak to je pravda, prostě nemůžu se koukat na toho soupeře, a tak jsem se na něj vůbec nepodíval. Takže jsem si prostě říkal, nebudu na něj koukat, abych prostě tam šel a neříkal si, má silný to. Má se jít tam, to prostě půjdu tam a vůbec jsem si to nerozebral, takže jsem... To jsem vzal trošku no, to jsem to vzal jako úplně jako, že jsem to pochopil tak jako, že špatně. A vlastně vůbec jsem se nepovídal na to, že koupil třeba ten calf kick a takovéhle věci, jakože, který já jsem do té doby moc neznal, jako, že ani jsem neuměl v obranu proti tomu, protože když ti koupne někdo vysoký low kick, tak je velká pravděpodobnost, že zápasník to chytí a buď tě hodí, nebo ti z toho dá zadní direkt, nebo něco, ale ten calf kick ty nechytíš a navíc to ještě pekelně bolí. Hmm. Tě přijde dělá tři ty calf kicky a už na tu nohu jako těžko se na ní šlape. No, už je to au, au, au. Takže prostě byl to takový zápas, že jsem do toho druhého zápasu jsem věděl, do čeho jdu, už prostě jsem ho měl nakoukanýho a už to bylo pro mě příjemnější než v tom prvním zápase. A další věc byla, že vlastně oni mi den, nebo den vlastně, v ten den váhy mi volal Ondra Novotný, že on nedá asi váhu. A že ji nedá, a já jsem říkal jako, že OK, a o kolik ji nedá. A říkal, hele, maximálně půl kila to bude, jakože nebude mít víc. A já jsem měl 9-6 ráno. A říkal jsem si, tak hele, tak já jdu do sauna, já to schodím, budu mít z toho víc peněz, jakože je to pro mě jako lepší. No a zrovna v ten den, nevím prostě, co se stalo, já si vždycky nechávám, když mi to jakoby předchozí zápas z 9-5 a jde mi to lehce, tak se nechám 9-6, 9-7, 9 to. A teď jsem se nechal asi 9-6 nebo 9-7 a vůbec mi nešla váha dolů, jakože jsem šel do sauny a vůbec jsem se nepotil. Prostě měl jsem fakt jako, nevím, co se stalo, ale prostě fakt jsem se s tím strašně trápil. Já jsem prostě v té sauně byl asi 7 nebo 8 hodin, jsem tam musel být, než jsem tu prostě váhu dal. Prostě bylo to fakt jako, že bylo to moje nejhorší schazování, co bylo. A takže to byl jedna věc, že jsem byl úplně jako vyřízený a šel jsem na to vážení a vlastně ho převážil skoro o 3 kila. Že jo? A to bylo další věc, jako, že já jsem si říkal, ty vole, tak kdyby mi to řekli ráno, že má o 3 kila víc, tak bychom na to třeba přistoupili, řekl bych, že jo, že třeba 9-6 si nechám a to, ale teď jsem byl po té váze, byl jsem jako, že nebyl jsem na tom úplně dobře psychicky, ještě ta O2 Arena, tohle a prostě byl to takový zápas, že to bylo přesně, jsem se ráno zbudil a věděl jsem, že prostě něco špatně. Byl jsem, vlastně začali jsme se rozcvičovat, dal jsem dva direkty a byl jsem zadejchaný. Prostě říkal jsem si, ty vole, to je prostě v prdeli, jakože já tady nemám co dělat, teď všichni tě potkávají. Ježíš, kámo, ty jsi hubený, ty vole, co se stalo? Již se řekli, že už máš napožení tváře, já jsem se vůbec nedokázal, nebo dojet jsem se, ale vůbec mi to nesedlo prostě v ten zápas. Vůbec, jako, že bylo to proto, no každý teď říká, jako, že by nikdo nechtěl odvetu, že každý jenom ať si tu odvetu zaslouží člověk. A takhle já jsem prostě cítil, že já prostě musím mít tu odvetu za každou cenu. Prostě jenom ne kvůli ničemu jinému, že bych si myslel, že teď ho porazím, ale protože prostě jsem si říkal, já bez toho prostě nemůžu být a když tu odvetu nebudu mít, tak určitě prohraju další zápas, do kterého půjdu, protože nebudu psychicky dobře nastavený, že tohle ten zápasník mě porazil takhle lehce. Prostě já tu odvetu potřebuji, abych mohl pokračovat dál v MMA, mm-hmm. Takže jsem tu odvetu prostě chtěl za každou cenu. Chápu, chápu. Okay. Jak vlastně ten první zápas hodnotíš, ten průběh? Za mě to byla prostě jenom chyba. Chytl jsi tam lucky punch, viděl jsi, že na něj máš, že tam seš, vlítnul si do něj a on tě v tom jako byl tam dřív tě tím hákem nebo co no, to bylo? No zvedák, no, takový zvedáček. Ale jako já jsem vlastně po tom zápase se bavil s Ondrou Starým, který vlastně dělal rozhodčího a ten mi vlastně říkal, hele, já jsem na tebe koukal a ty si očima vůbec nekoukal. Třeba na začátku, jak vlastně jsme se nějak dostali na zem, já jsem po něm, tak jsem vlastně si chytil biceps, aby mě nemohl jakoby mlátit a vůbec jsem to nevnímal, jakoby ten zápas, že strašně dlouho trvalo, než jsem se do toho dostal. Je třeba až ve, jakmile jsem vstal a teď jsem mu trefil, tak jsem se teprve nahodil. No a nahodil jsem se, trefil jsem úder, on zavrávoral, ale jak jsem se nahodil v tu chvíli, tak ještě jsem neměl takový ten reflex, nebo a teď ještě z toho schazování, on mi nedal takovou ránu, to prostě byla jenom, on mě jenom líznul. A trefil to fakt jako. Ale bylo to i zapříčené tím, že třeba v tom druhém zápase si myslím, že jsem dostal daleko víc úderů jako než v tom prvním a vydržel jsem to, ale to protože jsem nepodcenil to schazování a prostě vyschazoval jsem si v pohodě, prostě dojet jsem se tak, jak to mělo být a cítil jsem se v tom zápase daleko líp, v tomhle prvním jsem to trefil a cítil jsem prostě, že jsem ho trefil a že už
On prostě potom fakt po těch 3 minutách jsem viděl, že on není fyzicky připravený, on se na ten závod vůbec nepřipravil, on tam prostě přijel na blind to vyzkoušet a vyšlo mu to prostě. On prostě byl zadejchaný, cítil jsem, že kdyby došlo do druhého kola, že bych prostě ho porazil v ten den. V tom to strašně bylo přesně vidět, na tom Kimbolo i zase na druhou stranu, že on přijel, to byl zápas po UFCčku, kdy ho vyhodili, a přišel mi prostě, že to nastavuje, že mu tady prostě jedno. No. Že se tam přesně přijel si tam pro prachy, ale nebyl to pytel, protože má za sebou fakt jako top zkušenosti. Zápasil s Serisem, který porazil teď on Whitemana, no, což už je top jméno. A přijel jenom s těma zkušenostmi, ale bylo mu to jako úplně jedno, prostě úvolně, no, krásnej. Ale tak víš, už od začátku navážení prostě, když jsme byli, tak oni mu říkají, jako, že musí jít schodit a on ne, prostě. Oni mu řekli, počkej, ale jako to nejde, prostě on s tebou nenastoupí, ne. To já jdu domů. Víš, jako, že úplně to měl úplně na párku, jsem nemocný. Víš, jako, prostě to byla omluva, jako, že pak jsem četl komentáře a tak co po něm chtějí, když je nemocný, jako, tak je nemocný, přece nebude dávat váhu dolů. Já jsem na to koukal a říkám, ty vole, mě každý zápas mě bolí v krku, ty vole, jak dostaneš angínu vždycky poslední týden a oni všichni jako, že tě bolí v krku, tak nejdeš dát váhu, ale já jsem říkal, ty vole, nedát váhu o 0,5 kg nebo o 300 gramů, tak jako si řekneš, jo, tak to se prostě stane, to ti ujede, ale 3 kg, to není, že nedáš váhu, to prostě ses na to vykašlal a on si ještě dal podmínku, že tady bude o týden dřív, že on si projel Prahu pěkně, je, všechno, dožila se tady asi k nedozlo vepřo a čau. A mně přišlo, já jsem tam byl vlastně živě, vlastně u obou zápasů jsem byl živě, jsem se díval a fandil jsem, ale přišlo mi, že silově byl silný. Jak jsi to cítil? Ale mě nepřišel. Nepřišel? Ne, jako to právě na to se mě ptalo hodně lidí, jestli byl fakt tak silný, ale to bylo spíš jako, že jemu v tom zápase vyšly takové technické věci, já jsem stával a on mě vlastně chytil hlavu a nohu a to, na to nepotřebuje být silný, jako že ta váha mu pomohla k tomu, že jsem spadnul na zem a zase jsem stál nahoru. On jako by neudělal nějakou extra velkou silovou věc, pak v tom třetím kole už jsem ho nedokázal hodit, ale to bylo spíš v tom, že jak jsem dostal ten knedlik, jako, že jsem byl tak, už jsem ani do ní netlačil, že to bylo takový, že jsem spíš držel tu pozici, řekl jsem si, že teď vyjedu nahoru s úderama, ale nebylo to, že bych to chtěl hodit. Jakoby první takedown, který jsem chtěl hodit, tak byl na začátku, ten se mi povedl, ale prostě strašně člověk se vždycky učí v tom zápase, když tam je a třeba to vnímání té klece já ještě nemám tak dobrý, takže se mi občas stane, že když někoho hodím, že noha, třeba jsem na něm, tak se mi nohama odstrčí, když to umí a spadne na tebe a to se mi třeba s tím Kimbalem stalo, že jsem prostě nedokázal jsem cítit, že tu klec mám tak blízko u se, takže jak jsem na něm byl, tak prostě on se odkopnul a vlastně spadnul na mě hned, že? Udělal takovýho Štefana Segala tam prostě. No, jo. Přesně, Štefana Segala, ale jako zase jsem fakt jako, oni mu teď jakoby jak prohrál s tím Fuchtem, tak oni mu vlastně úplně sebrali ten kredit za to, že mě porazil, ale já říkám prostě, já jsem na něm byl a vím, že tu pozici mám silnou a on byl úplně v klidu. Vůbec jakoby, nevím jako jestli to bylo tak, že mu to bylo zase jedno, ale neměl vůbec jako, že by se dostal, že vím, že vždycky třeba když jsem měl zápas, já třeba jsem se dostal do té pozice, dal jsem nějaký loket, tak jsem cítil, že ten člověk začíná trochu panikařit. Mm-hmm. A prostě říkal jsem si, jo, tak už je v takové té fázi, kdy mi nabídne ruku nebo tohle, a ten, on ne, on prostě byl takový, že si dejchal a úplně jako by byl v pohodě. Ok, takže přišla první porážka s Kimbolem, víme, proč si chtěl odvetu, změnil si něco v přípravě na něj? Nebo... Hele, podíval jsem se na všechny zápasy. Kouknul jsem se na všechny zápasy a... Ale viděl jsi ten rozdíl mezi tím UFCčkem a tebou? No jasný. Nastupoval úplně jakoby jinak, no. Víc jakoby v klidu. Jasný. Ale víš co, to je taky jako... Že teď nebudu jako se na to vymlouvat, ale třeba myslím si, že by měli udělat jakoby minimálně ty testy, co se týče nějakých těch stimulantů. Protože třeba u něj si myslím, že na něčem jakoby byl. Jo, že mám pár zápasů, jako, že prostě byl takovej, že jsme prostě nastoupili a měl zorničku prostě takovouhle. Takže prostě jsem jako může to být s tím, že ti to vyvolá třeba stres, jako nechci, vůbec ho neobvinuju, jako, že to bral, ale myslím si, že by minimálně tyhle věci a ty stimulanty měly udělat. To je zrovna téma, který já jsem probíral i ve středu na streamu, co dělám, že OK, tak dopingový testy nemáme, protože jsou drahý, ale lízátka, který dávají policajti, když jsi za volantem na obyčejný drogy, by podle mě úplně bohatě stačilo po zápase, aby každý zápasník líznul. Není to tak drahý, myslím si, že bys to dal úplně v pohodě zaplatit dneska v tom MMA a je to podle mě jeden z nejvyužívanějších. No jasný, já si myslím taky, já si myslím, že hele, to je podle mě ten stimulant ti dokáže právě, že jak mám problémy třeba s tou hlavou, tak si myslím, že nějaký takový stimulant by mi dokázal pomoct, ale
Já jsem prostě si zařekl, že nikdy žádný drogy brát nebudu. Prostě, že jako ty máš s tím alkoholem, tak já jsem si prostě říkal, že nikdy prostě si nedám žádnou... To s drogama teda. Tak. No, tak dobře. Nebyl, ale bych si pokračoval. No, ale. Když si nedám prostě žádnou čáru ani nic takového a prostě nechci přesto jít. No. Jasně. Já to vnímám třeba tak, že OK, si dělá soukromí každý, co chce, ale před zápasem, jakoby... abych měl výhodu nad tím soupeřem, když na to nemám psychicky, tak se podpořit nějakou takovouhle chemii, to beru jako top, jako srabárna, nebo top jakoby podražení toho soupeře, jeho přípravy a to jako mi přijde jako jedna z nejhorších věcí, co může člověk udělat. No je to zbabělost. Je to zbabělost, no, prostě. No, nemám na to, na tak to. Si prostě chemii dodám sebevědomí a jdu, víš co. Tak jako buď to jsem zápasník, chci zápasit a chci tam být, ale nebudu před tím utíkat, před tím pocitem přece. Jasně. Ale ty pocity jsou jako zajímavý. Super. Já nemám rád. Jo. Co se tam děje? Já to nenávidím. Já vás musím říct, že MMA, já jsem se díky MMA fakt strašně poznal. Já vím, co jsem za člověka. Jakoby v tom krajní situaci, když nemůžeš, nebo když se prostě v zápase něco stane, něco, s čím nepočítáš, tak prostě tam poznáš v té extrémní situaci, kdo seš. A to si myslím, že jako skvělý. S tím souhlasím. Jako vím, že prostě MMA tě úplně sformuje, nebo ten sport prostě ty o sobě zjistíš, když seš na tom kondičním tréninku a seš úplně prostě v těch krizových situaci, jestli jo, jestli prostě to dáš, anebo to nedáš prostě. A jsou dny, kdy to prostě dáš, jakože se na sebe seš rád, prostě to, a pak jsou dny, kdy prostě ti to nevíde a seš celý den na sebe naštvaný. Je strašný, prostě. Ale ten pocit, kdy prostě jsi to někde jako zabalil, nebo... Že to prostě já vždycky, když ten trénink prostě nedám, je třeba... Máme takový trénink, kdy jakoby běžím na páse, takový kopečky a vždycky prostě, když jsem třeba v té 40. sekundě a už jsem úplně jakože vyřízený, tak mám chuť se chytit těch madel. A když to prostě za těch 10 kol, když to zvládnu odeběhnu, tak prostě pak celý den jsem spokojený, jakože jsem šťastný. Jako fakt je život krásnější, ale když to nedám, tak úplně dostanu depku jako z toho. Jako, a to stačí třeba, i když se chytím třeba jen na 5 sekundu. A už to je prostě špatně. Je to špatně, už mi to ten trénink prostě zkazí. Ale třeba tím se dá i trénovat ta hlava. No, prostě... Myslím si taky, že to tak je, prostě, že těma tréninkama, kdy jsi prostě úplně jakoby v tom kelu, tak to dokážeš prostě tu hlavu vytrénovat prostě do toho, že v tom zápase pak se o to opřeš. Ano, přesně tak. Tak to bychom měli Kimbola. Zpětně, když se koukneš na ty dva zápasy, máš to pozitivní nebo negativní pocity? Jako? Tak z toho prvního zápasu nemám žádný pocit. To prostě si říkám, tyjo, to jsem prostě nebyl já. Jako, že to z toho druhého zápasu mě mrzí, že prostě byla, nebo mohl jsem si o tu, já jsem si o tu odvetu mohl říct třeba po dvou zápasech. Jakoby mrzí mě, tohle to mě nemrzí, protože, jak jsem říkal, já bych možná nedokázal zápasit s nějakým jiným soupeřem, protože bych psychicky nebyl vyrovnaný na tenhle zápas. Ale na druhou stranu si myslím, že v tom druhém zápase jsem měl na toho porazit v tom, že já jsem do něj neudělal dva údery, protože jsem se bál, že mě zase na něco chytí. Že prostě měl jsem to v hlavě, jsem si říkal, teď ne, ale prostě já jsem trefoval jedničky, vždycky on ke mně přiběh, já jsem na jedničku a trefil jsem a byla ta jednička tvrdá, ale nestačila na to, že on byl nahulený, že tam přede mnou stál a já jsem říkal, ještě ne, a teď ten Timo Fuch mi vlastně ukázal, že on udělal jedna, dva a byl konec zápasu, když Kimbal se sednul a byl konec, jako, že možná stačilo prostě udělat, ještě prostě přejít ten strach a to já jsem prostě v tom zápase nezvládnu. To já jsem přesně jako říkal, že jsem se o tom s někým bavil, že to je škoda, že jsi mezi tím nedal aspoň jeden nebo dva zápasy, kdyby ti to zase dalo takovou tu sebejistotu, že tohle to tím možná víc jakoby uškodilo. Ale jak zase říkáš, neznal jsem pohled na věc tvůj, kdy jsi říkal, že bys nebyl schopný zápasit zase s někým. Byl to takový začarovaný kruh, zajímavý. Ale hele, cokoliv, co se bavíme o tvých tady prohrách, tak je přesně to, co říká Kavanák, že win or lose. Prostě ty se jako... Win or lose. je to víme, nebo prohra to taky, ale... Jo, že prostě každá ta prohra tobě jako spoustu věcí dala. Jo. To by dalo všechno, posunul ses dál. Přesně tak. Já fakt, že každá ta prohra, to jsou prostě, ono se to tak jako říká, jako, že jsou to zkušenosti, ono jako spousta lidí. Je to klišé, jasně. Je to klišé zápasící, protože někdo ti řekne, kámo, jsou to zkušenosti, prohraje na armbar a druhý zápas prohraje zase na armbar. Víš, jakože to nejsou zkušenosti, to je hloupost, jako, když prohraješ to, ale tohle to fakt všechny ty zápasy, které jsem měl, tak jeden zápas jsem prohrál, protože jsem měl fyzičku, druhý zápas jsem prohrál, protože jsem byl stažený kvůli fíze. Jako, takže už se mi to pak nestalo. Třetí zápas, ten jsem prohrál kvůli tomu,
že jsem možná neměl přistoupit vůbec na ten zápas kvůli té váze, že už vím, že prostě nikdy, kdy ten člověk nenaváží, tak neudělám to, že promotér za mnou přijde a řekne mi, hele, to je v pohodě, víš co, to je v klidu, tak prostě mu řeknu, ale ne, prostě nebudu zápasit, když nebude mít váhu. Další věc a s tím gimbalem po čtvrtý, když jsem šel, tak jsem se cítil už dobře. Prostě to už byl jako dobrý zápas, jenom prostě jsem se nedokázal úplně spustit z toho řetězu, ale nemám z toho jako špatný pocit z toho zápasu. Jako, že říkal jsem prostě, udělal jsem, co jsem mohl, jako byl jsem fyzicky dobře připravený, prostě já jsem se na zápas, víš, jakože já se nestydím za ty zápasy, já jsem se na to nikdy nevykašlal, prostě vždycky jsem tu přípravu podstoupil, vždycky nikdy jsem tam nešel, prostě že bych šel, já to jdu zkusit, já jsem vždycky šel vyhrát, jenom prostě mi to nevyšlo. Jasně. Mm-hmm. A tohle, jak jsi říkal s tou váhou, že už bys nepřistoupil na nějaký catchweight těsně před vážením, tak to máš stejnou zkušenost i ty, Patrik. Souhlas. V Rusku si kejvnou s Durájevem, měl o kolik víc? Hele, souhlasil jsem o 4 kila víc, že půjdeme 8-1, takže jsem neschazoval taky a on ještě převážel půl kila. To je mazec. Nebo 80, 83 kila a plus ještě on pak nedal těch půl kila. Já vím, že vlastně od té doby, když vždycky když se bavíme o nějaký catchway, tak vždycky seš proti. Jo, jsem. Řekněme do kila si myslím, že to je ještě tak jakoby OK, ale cokoliv, co jde jakoby přes to kilo, už smrdí průserem. Yes. Na té zemi, to je znát, v těch úderech to je taky znát. Máš malý rukavice, není to boxerská rukavice, kde se zakryješ do dvojáku, ale v té malý fakt to jsou jako šlehy. Jasně. Já si myslím, že tohle je hrozný problém v tom, že se 3 měsíce připravuješ na zápas, teď už to jako vrcholí, to nejtěžší máš vlastně za sebou, už se jdeš jen bavit na ten zápas a den předtím ti někdo řekne, tyjo, buď to kývneš na 3 kila navíc, anebo nezápasíš. A teď si to rozeber, jako ty 3 kila navíc jsou x hodin v sauně, který ty musíš jako vypotit. Hej, že to je jakoby něco, co ti jako tebe reálně ti to ubere z tvýho výkonu a soupeř je o tyhle ty hodiny jakoby ready. Nemůžeš se jako bavit o vyrovnaném zápase. Jo, s tím má velkou výhodu. No. Pojďme dál. Čeká tě další zápas. To je teďkon v sobotu? V sobotu. Těšíš se? Jo, těším se. Teď momentálně se těším. Teda musím říct. Máš opět veterana z UFC. Jmenuje se Christensen. Jestli to dobře? Já doufám. Sám nevím. Nakoukával jsi ho? Hele, koukal jsem se. Zkušenosti zabrali, takže jsem se podíval na zápasy, který jsem dohledal. Jako neviděl jsem asi, on měl taky s Rejsem zápas, ten jsem neviděl, ten jako prohrál rychle, ale jinak jsem viděl zápas právě s jedním Němcem, kterýho jako já třeba sleduju a je to dobrý zápasník, to je ten Jonas Blinstein. Já toho vlastně knockoutoval hned na začátku, ten Christensen, ale bylo to takový zápas, že on ten Blinstein má takový pomalejší starty, a to začalo, on dal takový ležerní direkt, on se mu vlastně on mohl slip a dal mu vlastně direkt a zvedák a vypnul ho. A pak měli odvetu a ten Blinstein už ho porazil jakoby po druhý. Ale je to prostě takový zápasník jako zkušený. Zkušený zápasník, koukal jsem na všechny ty videa a myslím si, že pro něj prostě bude hrát ta zkušenost, že prostě toho má od zápaseného s mnohem lepšíma soupeřema než já, mnohem víc. Jasně. A když bys měl říct, jestli je to zemář nebo postář, když bys to, nebo komplexní zápasník? Asi bych řekl, že to je komplexní zápasník s tím, že si myslím, že se dá slušně trefit v postoji, že jako působí tak jako, že on jde hodně dopředu, ale je takový děravý, jako, že jsem viděl, že vždycky, když na něj někdo vystřelil, tak ho trefil. Jo, ale vypadá tak jako důrazně, že on má ten postoj, že jde proti tobě, ale na to, že je takhle vysoký, on má vlastně nějakých 195 cm, tak nepoužívá dlouhý ruce, že prostě on tě nechá na krátkou vzdálenost přijít a pak právě to do tebe vysolí. Že mu nevadí se s tím člověkem pasovat jako na krátko, že to moc nevyužívá. Jako to, že je ta střední vzdálenost je u něj nebezpečná. Jasný. A s jakou taktikou jdeš do toho zápasu? Hele, chtěl, jako, víc, jako říkám si, že je to dobrý zápasník, jako zase tady nebudu vychvalovat jako nějak, že by to úplně řezník, jako šel s řezníkama, je to dobrý zápasník, ale prostě je to člověk, který mu tady, až se mu půjde, tak mu bude 41 let. Víc, a já si prostě říkám, že nemůže mě porazit 41 letý chlap, to nejde prostě, jako, že nemám to v hlavě takhle jako
že to ale je mu 41 a jakmile se dostaneme do druhého kola, tak ta rychlost a ta fyzička, ta nebude taková jako u 26-letého kluka. Já tě nechci teda strašit, ale pan Romero má to má úplně jiný. Dobře, no. Romero vypadá trošku jinak než jo, jako, že prostě vidím s velkou svoji výhodu v tom, že jsem mladší než on a že budu rychlejší a jakoby, i když ten zápas budu víc šlapat, tak bych ho měl utavit. On má černý pásek v brazilském jitsu, ale prostě s takovýma lidma už jsem se na žijence potkával a vím, že to prostě není to, že by měl meč a že by mě probodnul. No jasně. Yes, yes, yes. Jak probíhala příprava? Promiň, Patriku. Hele, připravoval jsem se u Andrého klasicky s Michalem a s klukama s tím, že jsem vlastně jel k tomu Attilovi na týden. Tam s ním jsem měl spároše a pak jsem jel do polského Ankosu trénovat, taky na týden jsem byl. Mm-hmm. Jako bylo by to lepší pro mě, nebo celkově jako pro zápasníka, ten týden je hrozně málo, protože ono se vlastně aklimatizuje, než se aklimatizuješ, tak prostě je to takový, že spíš to tam odspáruješ a že se chytáš ten čtvrtek a pátek už jdeš domů. Jo, takže jako by bylo pro mě lepší tam být nedělat, ale to se zase kvůli práci nemůžu dovolit, ale jako s tou přípravou nejsem nespokojený, jako cítím se dobře fyzicky a myslím si, že na tohle soupeře to bude stačit prostě. Mm-hmm. Zajímavý. Když jsme o té přípravě, tak já vím, že jsi byl i v zahraničí v SBG. Na taky kampu. No. Ne teďka samozřejmě, ale v minulosti, když bys měl porovnat všechny zahraniční kempy, kde se ti líbilo nejvíc? Nebo kam bys mi doporučil jet? Nedoporučil bych ti jet do SBG. Proč? Hele, protože si myslím, že už je to hodně komerční tělocvična tím, že tam byl Conor a že se na tom moc nesoustředí. Jako, vím si, kdo z nich, jako Gunnar Nelson, ale ten netrénuje úplně jakoby tam. Kdo z těch zápasníků jakoby je jakoby na té úrovni tak dobrý, že by dokázal konkurovat třeba v UFC, jakože myslím si, že oni vyprodukovali Conora, pak mají nějakého toho drzího zmetka v Bellatoru, jako jak si hraje jako na Conora McGregora a jinak jakoby ty zápasníci tam nejsou jako... Lobov. Tak Lobov, no. Goat. Víš, a jasně. Jako nepřijde mi, ne, jako nepřišlo mi to, jako z těch kempů mi to přišlo nejhorší, jako ze všech, co jsem byl. Yes. A nejlepší? Hele, nejlepší otázka, jako nejlepší jako super camp je v tom Švédsku, tam je to jako strašně dobrý, ale je to i strašně jako drsný, jakože prostě ty sparingy jsou fakt na 100%, je to, ale plus, že další trénink je technický, že jako mně se nelíbil, mně se, jako třeba v Londýně se mi líbilo, ale bylo to až moc brutální, že prostě třikrát denně se spáruje, nebo prostě dvakrát denně přijdeš do tělocvičny, spáruješ, přijdeš do tělocvičny, spáruješ a nic ti vlastně de facto se ti neukáže, ale jenom prostě jedete furt sparingy, takže za dva dny jsi úplně prostě v kelu a už nic neuděláš, prostě už ve středu chceš prostě být doma a už tam nechceš být. Jo, a v tom Švédsku třeba jakoby byly ty sparingy náročný, pak druhý večerní vlastně trénink byla technika. Je člověk se něco naučil, ale už jakoby taky to bylo tak jako, oni se třeba na to zvyklí, ale prostě my jsme tam přijeli, já jsem taky už ve středu jsem si říkal, já jsem úplně jakože v prdeli a ve čtvrtek mají být ty nejnáročnější sparingy a teď jakoby jsem šel, to bylo takový, že se mě furt vybíral takový Dagestánec, který byl příšerný, jakože strašně dobrý byl, úplně jsem byl jakoby z něho nešťastný. Vlastně, že ten byl asi z nich fakt jako nejlepší. To je jako, tohle kluka si budu sledovat, až půjde do UFC, jak se na něj nasadím hypotéku. Hele, co, jak hodnotíš Gustafsona? My jsme měli podcast s Jirkou Procházkou a ten o něm už mluví, že maličko by potřeboval vyjet z těch svých zajetých kolejí. Děkuju. Jako porovnáváš s těma ostatníma klukama nebo s tím Dagestáncem? Já si myslím, že on je tam pojem, když se on do té tělocvičny přijde, vlastně, a to prostě je to pán prostě jako těch zápasníků, tam prostě všichni ho respektují, tohle, ale myslím si, že je v té komfortní zóně jako no. Pro něj, oni jsou ty tréninky náročné, ale on je na to zvyklý, on potřebuje prostě vyjet někam pryč, jo, takže pro mě, když tam přijedu, tak je to úplně brutální zázrak a všechno, ale pro něj je to normální denní chleba. Že on jakoby je na ty techniky zvyklý, na tohle, na tyhle sparingy je zvyklý, tak prostě když porovnám každýho s tím Dagestáncem, tak je to prostě, to je úlet. A já jsem někde četl, nebo možná slyšel, že se tam pral s Latifem, a že to nebyl vůbec špatný sparing. To bylo dobrý, to bylo jako, že to byl jakoby paradoxně příjemnější sparing než s tím Dagestáncem. Jako, že i když byl těžší, tak prostě tohle ten kluk, to je fakt jako,
To je nejlepší člověk, se kterým jsem se kdy pral, jako kdy se kterým jsem byl někdy na Žíněnce. A s tím Latifim to bylo dobrý, jsem si sednul, jo, on je hrozně příjemný člověk, takže po 8 pětkách mi řekl, jestli ještě dáme 3 pětky na ty v kleci. Jsem si říkal, ty vole, teď úplně jsem už vyždímaný. A říkal, teď se tam budu s tím Magorem prát u klece, on má nohy jak sloupy, to jako chytíš a teď on mě udělal obranu takovou, že mě chytil normálně jak z wrestlingu. Mě takhle čapnul, takhle mi nohy vyskočily nahoru, prostě jak on je brutálně silný, jako je to, takže s ním to bylo nepříjemný, ale zároveň jako takový super, že to byl takový fajn člověk, takže to bylo dobrý, no. Yes. To ti přeju, že ti to udělal. Ty jsi to tenkrát udělal v Polsku. Ty jsi měl 77. Ale to jsme tam jeli všichni jako 77 tenkrát. Nebo a jo, vlastně. Rogalský, jak se jmenoval, jak říká 77, kurva. A počkej, to mě vlastně taky zajímá. Vlastně ty Miloši zápasy v různých váhových kategoriích. Mm-hmm. Kde jsi začínal? V 8-4. V 8-4? Já jsem začínal v 8-4 a vlastně já měl vždycky tak kolem těch 95, 94 kilo normálně a zápasil jsem tý, a schazoval jsem ty 8-4, ale bylo to pro mě takový, že já jsem byl mladší, tak se prostě nenajet a najednou jsem měl 7-9 a prostě byl jsem takový, že, nebo 7-9, kecám, 8-9, že prostě jsem si říkal, že to schazování je pro mě strašně jednoduchý a vlastně tenkrát jsem přišel vlastně Karol Svémola, který schazoval ty nesmysly a hrozně jsem to chtěl vyzkoušet, že jsem si říkal, že bych tu 7-7 asi dal. Ale vlastně bylo to ještě při střední škole, takže jsem vlastně schazoval do té 7-7 jako nějaký pátý zápas a jsem vlastně s Pavlem Bechtoldem. Aha. Jo, to vím, že vlastně jste se o tom bavili i v Octagon Mike'u, jo? Mm-hmm. Yes, tak to vím. Takže jsi prošel 7-7, 84 a 93. 9-3, no. A 9-3 ti sedí nejvíc? Ale takhle, jako myslím si, že bych měl chodit 8-4, jako, že postavově, jakoby, co se týče ramen a vejšky a toho, že jsem jakoby, typická 8-4. Ale nedokážu to prostě udělat, když do toho chodím do práce. Kdyby to bylo jakoby můj job a jenom bych se soustředil na to, tak si myslím, že bych byl schopný tu 8-4 dávat s tím, že bych si držel nějakých 92, 93. Mm-hmm. Tak asi držím třeba okolo 102, pak mi váha spadne jakoby tréninkama na nějakých 9,7, 9,7, 9,6, že bych potřeboval mít ještě o 4-5 kg míň, abych tu 8-4 chodil. Mm-hmm. By to pro mě bylo přijatelné. Já jsem vlastně měl mít zápas s tím Pirátem vlastně v 8-4 a jsem rád prostě, že to nedopadlo, protože na 90 kilech jsem už byl prostě úplně v prdeli. Okay. Že jsem prostě věděl, že to nedám tu váhu prostě. Aha, ale okay. On to zrušil dřív, takže zaplať pán. Modlil jsem se každý den. Dobré. Já bych přestoupil zase dál, máme nějaké otázky z Instagramu. Vlastně u toho můžeme zůstat, ty a sociální sítě. Ty jsi byl pro mě vlastně takový první guru sociálních sítí. Já vím, jsme se o tom bavili. To je důležitý, no. Jo. Já jsem to jako neměl rád vždycky. Patrikovi jsem to rval do hlavy, musí s tím začít. Tak já si myslím, že vlastně de facto skoro každý zápasník, pokud napočítám ty nový, který to dělá jako jen na voko, ale opravdu ty tak jakoby k tomu má spíš negativní postoj, než nepotřebuji si dělat fotku, že jsem byl na tréninku, každý trénink, že jo. Prostě není jako přirozený pro ty zápasníky, ale tak v posledním času jsme se to všichni naučili. Patrik si myslím, že dokonale. Patrika to začalo bavit. Patrika to začalo hodně bavit, takže to mě zajímá. Já tak řeším to s lidma, je to zajímavý, máš zpětný vazby. Právě napsal jsem, jestli má někdo na tebe otázky, přišlo milion dotazů. Co ty a sociální sítě? Hele, jako já jsem úplně vyřadil Facebook, jakože úplně jsem tam přestal dávat příspěvky. Taky přestal bavit docela. No, úplně jako, že ten Instagram mě baví, ale prostě mám hrozně u toho strávím času a hrozně mě to jakoby štve, že o tom vím, že to dělám, ale nedokážu se toho odnaučit. Já jako, že nepřidám za stolik příspěvků třeba z tréninku, že občas tam dám nějaký storíčko, že samozřejmě to není každý trénink, jakože když tam dává každý trénink, tak už to nikoho nebaví prostě. Ale jako je to zajímavá věc, jako myslím si, že kdo to uchopí dobře ten Instagram, tak z toho může prostě žít jako krásně, jako. Jasně. Takže když ty nedáváš jako ty příspěvky, tak tam spíš šmíruješ ostatní. No, já jsem takový šmírák obecný. Já hlavně ty, který nesleduji, jako by sledováním nedám, ale koukám se na storíčka. Jasně. Já už jsem si prošel takovou fázi v tom Instagramu, že když jsem to teda se o to začal jako starat a brát to vážně, tak jsem měl takovou fázi, že jsem dával co trénink, to storíčko a furt jsem to tam valil, ale pak jsem zjistil, že třeba
po třech měsících, po čtyřech ten Instagram, jak žeš vlastně to samý, dvakrát denně trénuješ, odpočíváš, je tam je furt to samý. No jasný. A už mě to ani nebavilo dělat, víš, už jako, jak se mám vyfotit jinak, nebo furt to bylo o tom samý. A dneska jsem ve fázi, kdy udělám třeba z tréninku dvě storyčka za týden. No. A zase mi to zase jako přijde málo, nevím, jako s jakým správným směrem to uchopit. Jako. Víš co, jako já říkám, vlastně zápasy jsou takový hrozně nudný lidi. Že prostě máš jako, chodíš furt na tréninky, pak pařit se ti jít nechce, protože jsi unavený, chceš být doma, prostě koukat na bednu, že prostě my jsme takový jako nudio, jakože ty nemáš jako co tam dávat, jako ty nejezdíš někam na vejlety, na takovýhle věci, jakože občas jedu s ženou o víkendu na nějaký hrát, jako, a jinak to je celý, jako. Když odejdeš někam na kemp, tak jako jsi tak rozbitej, že jsi rád, že zapadeš zpátky do postele. Já vždycky si říkám, budu dělat reporty, jakoby, aby ty lidi věděli, jakože to, a pak prostě po tom jednom tréninku si říkám, tak udělám to zítra, a zítra a pak neudělám to vůbec. A třeba co mě na Instagramu nejvíc dělá problém, tak do toho mluvit. Nevadí mi udělat fotku, něco k tomu napsat, ale jako točit se a mluvit jako k těm lidem. Máte s tím nějaký problém? No, to by to asi baterku nevadí. Ale člověče, už toho taky tolik nenamluvím. Já jsem dřív hodně mluvil v autě. Víš, že prostě hodně cestuješ, tak jsem si to zapnul. No ale pak jsem si dal zase jako zákaz, že za volantem nebudu dělat storyčka a živý vysílání, takže moje jako mluvení na Instagramu docela skončilo. Občas něco přihodím, děkuji, ale už to není tak častý. Ale myslím si, že to je důležitý, že to je zase taková interakce s těma lidma. Já se do toho jako nějak dostávám a furt nevím, nějak jako tón hlasu a takový jako... Ale jako, dám si svůj prostě. Ale je to prostě, když jsi na tom aktivní a máš ty dobrý čísla, tak prostě píšou ti lidi, že byste tebou chtěli navázat nějakou spolupráci a to je jako příjemný. Jo, třeba... Co faninky, hele? Faninky mi taky občas píšou, ale jako všechno v rámci slušnosti. No mě vůbec, hele. Jako, ne, minimum. To se divím. Já taky. Jsem nejhezčí zápasník na československé scéně. A možná proto, že tam dávám se ženou hodně. No, máš tam a nebo, hele, moje teorie je toho, že prostě jsem tak vysoká liga, že ty holky se jako bojí mě oslovit. Jo. tak choděj za mnou. A ty mě píšou kvápo. Zrovna včera mě jedna psala. Jo? Že jsem kocour. Nekecej. Měla to... sice penis, ale... Stej za řeč. No tak ty, co ty faninky? Jako, jo, tak jako napíšou mi, tak jako, když je to v rámci slušnosti, tak odepíšu a tak jako, tam jsou, vidíš fotky, že jsem ženatej, takže... To nemá budoucnost. No jasně, zkoušej to i tak. Jo, napíšu mi. Co Andrejka na tohleto? Hele, my jsme dřív s tím hrozně bojovali, jako s tímhle s tím, že s tím měla hrozný problémy, jí vadilo. I třeba když po zápase za mnou přišli hostesky a vyfotili se, tak to jí vadilo. Jim říkal, že nebudeš se fotit s těma hosteskama. To já neoblivním, jako oni přijdou a prostě se to vyfotí, protože mají tady nějaký nápis, který tam musí být zpropagovaný, takže to já ne to. Já jsme se musel jako vyřídit, jo. Takže jako... To bylo jakoby, ze začátku to bylo těžký tohle, ale prostě jak už jsme spolu prostě spoustu let, tak prostě zjistila, že může v tom věřit a že jako já si vážím toho prostě, že mám takovouhle paní a je to podle mě taky jedna z nejdůležitějších věcí mít prostě ženskou, která ti bude tolerovat to, že dvakrát denně budeš pryč a že pojedeš pak na týden na kemp. Si to nenajdeš jen tak. A přesně na Instagram prostě nenajdeš jako životní lásku. Když tě někdo jako osloví jako zápasníka, tak jsi prostě pro něj jenom jako nějaká kořist. Přesně, kus masa. Ano, takže vyměnit to jako za dlouhodobý vztah je jako absolutně nesmysl. Otázky od lidí? Otázky od lidí. Hele, nejvíc, absolutně nejvíc otázek je na vztah mezi tebou, Carlosem Vemolou, s tím, že si pomáhal s přípravou Attiloy. Chceš se k tomu vyjádřit? Jo, tak můžu. Pojďme na to. Hele, vlastně bylo to, když vlastně začínal tenhle ten Octagon zápas století, tak Attila vlastně jako první se mi ozval, jestli bych nepřijel k němu trénovat. A tím, že jsem věděl, že budu mít tohle soupeře, tak jsem věděl, že typicky pro mě bude přijatelnější než je Carlos, protože Carlos tady hází nízký takedowny a ten člověk snad nehodil nízký takedown v životě, ten Christensen, se kterým jdu. Já jsem věděl, že pro mě ten Attila je lepší, mám s nima v obou mám jakoby dobrý vztah, takže ještě předtím, než jsem tam vlastně jel, tak jsem Carlosovi volal, že pojedu trénovat s Attilou, ale že to není nic jako... že bych někoho na něco připravoval, že to je prostě fakt jako, že se jedu připravovat na svůj zápas s tím, že on tam bude teda trénovat na něj a že po mně asi bude chtít nějaký věci, ale že o tom nebudu mluvit, že jsme spolu trénovali, že nebudu prostě sketa a nebudu říkat, jak co dělá Carlos a takhle. A on říká, že je v pohodě, to vůbec nevadí,
klidu, prostě já to chápu, prostě každý potřebujeme sparingy, ty potřebuješ tak, já potřebuju taky. Až přijedeš, tak budeme trénovat spolu. Načeš, já jsem vlastně vedl k Attilovi, pak jsem se vrátil a Carlos už jakoby mě tak jakože tak jako opomíl, že měli sparingy v Monstru a on mi nedal vědět. A vždycky, když přijel, tak mi psal, jakože tam, tam sparing, ať přijdu. Což jakoby jsem nechápal, protože jsem mu vlastně dával vědět a on říkal, že mu to nevadí. Takže to bylo takový jako, že jsem z toho byl takový jako zklamaný a pak vlastně jsme se potkali v Polsku a vlastně jakoby věděl jsem od Ondry Novotného, že mě má na svém hate listu jako lidi, který nemá rád, protože on prostě je takovej, že vlastně když nastupuje do toho zápasu, tak on to prostě vidí všechno černobíle. On to prostě potřebuje mít lidi, kteří jsou s ním a lidi, kteří nenávidí. A teď já jsem na té straně těch nenáviděných lidí kvůli tomuhle tomu. Ale já jsem to prostě, jako já jsem mu to vysvětlil, myslím si, že jsem k tomu měl dobrý důvody a ať Attila může klidně říct, jako, že on se mě na to ani nezeptal, protože samozřejmě je to profesionál a ví, že bych mu to neřekl. Ale ani prostě já jsem neřekl nic, takže nic jakoby, ani nemusím nic říkat, když se podíváš na zápasy, tak tam jako to vidíš, jako nemusíš nic říkat jakoby k tomu zápasníkovi. A to stejný u Carlose, když jsme byli pak na tom Mangosu, tak jsem neřekl, jak jsem spároval s Attilou, na co se připravuje nebo tohle. Prostě jel jsem si tam otrénovat svoje a já mám prostě v tom svědomí čistý, prostě jako ať se to líbí někomu nebo ne, prostě já se potřebuji připravovat s lidma, kteří jsou na dobrý úrovni a to je prostě Carlos Vemola a Attila Vek, takže prostě jasne. Když mi někdo nabídne, že s ním můžu trénovat, tak budu rád. Jasně. Hele, hodně taky otázek na to, na tvojí náladu. Je pravda, že já jsem asi taky nezažil někdy, kdybys byl nějak nasranej nebo něco. Já jsem hodně. Fakt? Hodně. A dusíš to v sobě? Nebo jako není to na tobě moc vidět? No to já jsem takhle jako spaní třeba, víš, jako v autě a tak, to jsem jako hodně jako vytáčecí typ. Okay. Mám, ale jakože ne, že bych vyskočil a šel někomu rozbít hubu, to asi bych nedokázal, ale prostě mám jako, nadávám hodně a doma nadávám. Když se zavřou se dveře, víš, jakože jsem před těma dveřma, mám ústně, pak se zavřou dveře a už jsem nasraný. Co tě štve nejvíc? Hele, tyjo, co tě dokáže asi fakt jako vytočit? Tak asi většinou, když se mi něco nepovede, což je dost často, takže jsem ještě vytočený. Jasně, ok. Pak takový jako zajímavý téma, já úplně jsem nevěděl, o co jde, maličko jsem to v rychlosti prolítnul, trochu jsme nakousli nějaký spolupráce, teď hodně v různých diskuzích lidi řeší OK sázky. Ale vím, že co já jsem jakoby o tom načet, takže to je nějaká stránka, kde lákají lidi na to, že jim budou dávat dobrý tipy, oni na to můžou vydělat. Ve finále teď někdo udělal nějaký rozbor a jde o velký podvod. A vím, že skrze jako český zápasníky se hodně snažili zviditelnit. Myslím, že i s tebou nějak spolupracoval nebo spolupracoval. Jo. Lidi se na to ptají, řekneš k tomu hele, něco? Nebo jako pro mě to je víc, pro mě to je sponzor. Prostě přijde a řekne mi, hele, dáme ti takovouhle částku, když si nás dáš na plachtu, je to prostě normální deal, klasicky. A že říká, ale ten kluk mě na to upozorňuje, on mi říká, hele, dáváme tipy a samozřejmě lidi jsou naštvaný, když ten tip nevyjde, tak je prostě, je, my jim to negarantujeme, jim prostě dáváme, jakoby, ono je to udělané na nějakou dobrou radu, že dají ti dobrou radu, nebo prostě ty jim za to zaplatíš a vlastně, když pak ti ten tiket nevyjde a samozřejmě to se může stát, vždycky ten zápas jakoby se může prostě vyvíjet jinak a já jsem to prostě říkal, ale to se prostě stane, že ten tiket prostě, ne, jakoby, i když jim zaplatíš za tu radu, tak to nezaručuje to, že ti to zaručuje, že ten tiket vyhraje. Prostě dáš si tuhle tu službu a když to někdo chce, tu službu, tak ať si to zaplatí, já do toho nikoho nenutím, ať prostě to, ať já rozhodně nefaním hazardu, ničemu takovému, ať nikdo nechodí na bedny, ať nikdo si to neplatí tohle, ale jsou to kluci, kteří mě podporujou v té cestě, prostě chtějí, nebo vlastně zasponzorovali mi ten kemp v Polsku a já jsem za to rád, prostě, protože nemusel jsem si to platit ze svých peněz a nikoho nenutím do toho, aby sázel prostě, jako. Jasně. Já když to, já vlastně tím, jak ve středu mám ten stream, tak tam taky rozebírám různě, kdo by mohl vyhrát, na koho bych vsadil, na koho bych nevsadil, ale vždycky říkám, MMA je vlastně nejhorší sport na sázení, no, prostě nemůžeš, vždycky je to 50 na 50 člověk proti člověku, no, kolikrát byly zápasy, já vlastně si pamatuju, že od doby, kdy Bisping knockoutoval Rockholda, kdy bych sadil na Rockholda barák, tak a on prohrál v prvním kole na káčko, tak od té doby říkám, že prostě sádit jo, ale pro zábavu, ne? No.
Prostě bych ale to chtěl vyvařit. Já právě jako, že asi bych to bral jinak, kdybych neměl s těma lidma jakože takovouhle jakoby tu sociální zkušenost, co se týče těch sociálních sítí, kdy prostě mi přijde tiket, kde jsem prohrál zápas a tam je ty mrtko, prohrál jsi mi peníze a tam 150 korun. Ježe, já na to koukám a říkám si, ty, kdybych mi posadil aspoň za dvojku, vole, tak bych třeba vyhrál. Když jsem si mi za 150, tak jsem moc nevěřil, takže... Je teda pravda, že já jsem taky setkal už s tím letím. Fakt? Teďka, jak jsem naposled prohrál, nás měl ten kát na tu ruku, tak mně přišlo pár zpráv, jakože nakvapila už nikdy nevsadil. A takhle, a tak jako... Jasně, ale nic jako z prostýho. Já jsem se k tomu chtěl dostat s následujícím tématem ohledně UFCčka, že vlastně doktor, který ukončil hlavní zápas, si teďkon stěžuje na to, že je terčem jako nějakých zpráv negativních, někdo mu vyhrožuje i smrtí. Píšou recenze na jeho ordinaci jako negativní, že mu to jako dávají sežrat, no. Nějaký zápasník se na to vyjádřil, ať nefňuká nebo něco takového. To je zajímavý. To. Já vím, že jsme se o tom Patriku psali, o tom ukončení toho Diaze. Jak vy se na to koukáte, jako toho doktora, to rozhodnutí? Ale já jsem to řešil s Marou Dvořákem, který byl hostem taky podcastu. Je to doktor. Lítá s vrtulníkem, takže je fakt jako zvyklý na ledacos, takže mu to hodnotí jako, že v pohodě. Že to mohlo jít dál. Že to nebylo nic jako zdraví ohrožujícího, že ty zápasníci riskují daleko víc. Já jsem pak koukal na posledních 6 zápasů Diaze, kdy přesně v tomhle tom místě to má. Vlastně se Shoporem jsme to tady minule taky řešili, že ten Diaz má prostě papírovou kůži, že se tak trhá. Že ty doktoři by jako, ač to říkám jako nerád, by měli přistupovat ke každému individuálně. To znamená, že vidí, že Diaz se trhá. On tam několikrát říkal, že je ready, že se jde pokračovat. Ale bylo to velký, jako ten cut jako nebyl zrovna malej. Yes. Jakože já jsem na to koukal a jakoby to ukončení, samozřejmě, že viděl jsem, že ten Diaz je nahecovaný a že nejhorší je, že každý, kdo zná ty jeho zápasy, tak ví, že on dokáže ve čtvrtém a pátém kole se zapnout a úplně toho člověka přejet, jakoby tou fyzičkou a tím, že bylo vidět, že Masvidal do těch 3 kol dal hodně. Prostě jakože celou dobu on všechny 3 kole vyhrál, prostě natrefoval si 5 nebo 6 knockdownů. Jako já jsem říkal, jak trefil ten round kick, jo, ten čistý round kick, tak jsem si prostě říkal, víš, jakože to bych 5krát bych umřel jako v tom zápase a ten Diaz prostě to zvládnul, chtěl pokračovat tohle, ale zase já když vidím teď, co se stalo třeba ty boxeři, že umřeli po těch zápasech, tak se nedivím tomu rozhodnutí, že to ukončil, protože kdyby on to neukončil a tomu Diazovi se nedej bože něco stalo, tak by prostě za to mohl ten doktor a mohl by si za to víc sednout, prostě podepíše se pod to. A chápu to rozhodnutí, zároveň chápu rozhořčení, že mohli jsme, strašně by mě zajímalo, jak by přesně to prostě pokračovalo. Jako... Já jako na to koukám tak jako, že vždycky se ten doktor musí podle mě respektovat. Přece je to člověk, který jako hodně vystudoval, má určitě nějaké zkušenosti jako UFC, určitě to není nějaký doktor, kdo ví odkud, takže určitě bych jako jsem ho chtěl respektovat. A s Patrikem jsme si o tom psali, ale přesně jak psal mi Paťas, že nechápu, proč po ošetření mezi 3. a 4. kolem ho nepustili. Kdyby ho pustili do 4. a začalo to týct fakt jako hodně, bylo to špatný, tak přerušit zápas, kontrolovat, ukončit, je podle mě v pohodě. A když takhle on tam už stál, jakoby ani mu to neteklo pořádně, vypadal ready, tak to si myslím, že byl jediný špatný. Ano, to je takový jako sporný. Kdyby tam přesně byl celý od té krve a teďka jsme ho dali víceméně dokupy, ho dali jako... Já, určitě jako mohla to být více jeho chyba, jako, ale člověk je prostě chybující osoba. Ale jako na tom rozhodnutí jako nemůžeš říct ani popel, když jsi viděl potom ty katy, ty a když jsi viděl tam toho Diaze nahecovanýho a já jsem to fakt chtěl vidět, čtvrtý toho jsem chtěl vidět, co by tam ještě předvedl, tak mě to jako vzalo vítr z plachet. Nicméně jako ten doktor za to schytává hrozně, já jsem si pak udělal takovou rešerši, vím, že když jsem byl na kempu v Americe, zrovna se hrálo Miami Open tenis, byla tam česká tenistka, která se probojovala docela daleko a pak prohrála ve čtvrtfinále nebo možná finále, tak dostala jako takových výhružných zpráv, ale fakt jako hnusných. To byl masakr. A projel jsem si právě i český tenis, že to není, měl jsem strach, víš, aby to nehodili k MMA, jo. Všichni koukají na to jako vymletý lidi, ale na tenis, který je prostě někde jakoby jinde, nebo se hodnotí, tak prostě ty lidi jsou schopní jako rozjet takový jasný vály, vyhružou smrtí jim, rodinám. No jasně.
To je jako brutál. Extrém. Že to je jako, lidi jsou úplně jako, že oni v tom nejsou vůbec a prostě berou to úplně jako tak nejdůležitější věc na světě. Prostě mi to přijde jako, že ty seš v tom zápase, jako je to pro tebe důležitý a prostě nechceš ten zápas prohrát, ale potom najednou vidíš, uděláš, co můžeš a jako skončí to během chviličky, těch 15 minut a najednou prostě už víš, že tvoje 3-4 měsíce oni řešej, že seš nula, že jsi vlastně nikdy nic nedokázal a že jdeš do prdele. A naopak, když vyhraješ, tak jsi zase 4 měsíce. No, jako... přesně, že seš to mají pojádat. Já jsem právě byl hrozně rád, když teď jsem viděl ty vyjádření Darena Tyla, vlastně, že říkal, tyjo, já jsem prostě fakt jako chtěl předstírat zranění. Jako, že prostě já jsem si říkal, že prostě můžu přijít o sponzory, můžu to, prostě, že tohle tu stránku ty lidi nevědí, že to MMA i na takový úrovni, na který je ten Darren Till, na tý nejlepší, že to může skončit prostě. Hmm. Víš, jakože ten fotbalový tým může být rok, dva, tři, může být v nějaký prostě krizi a najednou vystřelí a pak je zase v hypeu a furt mají ty stejný prachy, ale my prostě, jakmile budeš v krizi rok, dva, tak už potom jdeš čekne pes. Yes. Je to tak. Zůstaneme u UFCčka na chvilku, koukal ses? Hele, viděl jsem nějaký zápasy, myslím, že jsem neviděl toho Thompsona, jako to se, ten stojí za to, ale viděl jsem Kevina Lee, to byl brutál. To mě mrzelo. Mě taky. Já jsem chodil tomu Gillespiemu přišlo mi špatné Gillespie, že jako do té doby ale vůbec ne, jedničky mu tam dobře lítal. Já jsem teda vstával zrovna to, takže když jsem odebřel, koukal jsem na to v posteli, odevřel jsem počítač, takže jsem se ho zapnul, přišlo mi to hrozně rychlý. Takže jsem jako rozchrapený, říkal sakra ty, já nic nevidím. Štve mě, že to skončilo tak brzo, vyloženě jsem tam neměl favorita, ale těšil jsem se na ten zápas, protože to vypadalo fakt jako dobře, ten nástup, no a pak to Lee trefil. A... to bylo brutal. Víš, jakože ten... mrtvej člověk, no. Jak on tam vystřelil ten direct, že on dokázal jakoby... zareagovat tím háčkem a pak ten high kick rychle hned zatím. To byla nacvičená kombinace, jako, že to měl z kempu najetý, že jo. Prostě to udělá. Myslím si, že jo, prostě, vypadalo to jako automat, že to udělal jako automaticky, že vůbec nad tím nepřemýšlel. Hop hop a byl konec zápasu. Na mě to působilo dost to, že toho Gillespieho otřásla právě ten overhand a ten high kick prostě neviděl, protože už byl jakoby no, nadlený. No jasný. No ale tak neudělal bys to, že jo, v té rychlosti, co oni jako jeli, v tom tempu, tak kdyby strefil, vidí, že je zavrávoraný, tak ho tam, pak nepošle, že jo. No, tohle to bylo jako automat, tak, to je pravda. Mohl to být takový jenom check kick, ale zrovna se to jako sedlo pěkně. Yes. Tak zaslouží se to zase na druhou stranu ten Lee po těch prohrách, co měl, a jakoby, že dál maká, vrátil se do 70, tak na jednu stranu dobře, ale fandil jsem Gillespie. Co ty Gastelum? Hele, mám takový smíšený pocit, jako, že nevím, jestli jako bylo takový jako pro mě kontroverznější jako rozhodnutí, jako, že ten Gastelum, já jsem si myslel, že se bude chtít pasovat, jako, že ho nebude chtít nechávat, že asi bude chtít trochu vytavit. Byl jsem rád, že vyhrál Till, protože jsem fanoušek jeho, takže přál jsem mu to, ale zároveň takový hořký, no, na druhou stranu asi si to zaslouží za tu váhu, ten Gastelum. Já mu fandím, mi se líbí. Jo, je dobrý. Já, když jsme se o tom bavili tady minule s Dušanem, tak já Gastelum mám rád, všem kvůli tomu, jak je malý, jak dokáže zkracovat to tak je to super. Ale v tomhle tom zápase mě přišlo, jako mám z toho nenaplněný pocit, že jako kdyby se to nestalo, ten zápas, jakoby extrémně jako výrazný údery tam nebylo, přišlo mi, že Gastelum se bál šlápnout do toho možná kvůli tomu Adesanyovi, že má za sebou těžký zápas, kde hodně nakoupil, tak chtěl být třeba víc opatrný a přišlo mi, že nedokáže zařadit dvojku. A Till zase naopak po dvou porážkách taky opatrný, nechtěl udělat chybu, jako je zase pravda, že Till jakoby dodržel tu nějakou svou taktiku a ten zápas zvládnul jako skvěle, ale... Ale pro Tyla super taktický zápas, potřeboval vyhrát to a samozřejmě i Gastelum, ale ten se prostě neprosadil svým stylem, to mě maličko zklamalo, opravdu tam může hrát. Já se tomu divil, že ani jako jednou neskrátil tu zadní, jako že by to trafil ani jednou. A v klinči byl slabší, evidentně, že ten Till ho dokázal otáčet, mimochodem obrovský ten Till. To byl velký oproti němu. Brutální. To je má 9-3, ty vole, jako se 7-7, jako on je vysoký a kráva, má dlouhý ruce. Tak on ten Gastelum jako patří zase. Asi je mrňavej, no, jako. Takže tam to jako vyniklo extrémně. Jsem zvědavý, jestli prohlašuje nějaký změny, něco změní. Jo, já jsem to viděl, no. Tak jsem zvědavý, jestli ho uvidíme ve Veltru. Nebo s jiným týmem. Co hlavní zápas, Diaz Masvidal. To se mi líbilo strašně. Strašně se mi to líbilo.
jako určitě jeden z mých top zápasů, který jsem viděl, ale to kvůli tomu, že mám prostě rád, když ten zápasník dostával do držky a prostě furt jako jede. Víš, jakože a ten Diaz, jako to možná se mi ani nelíbil tak zápas s Conorem jako tohleto. Jako s tím Masvidalem se mi to líbilo mnohem víc. To prostě byl super zápas. Jako prostě podle mě tam bylo 5 knockdownů, jakože ho, jakože normálně by člověk 5krát umřel. Jako tím, co třeba trefil, že mu naznačil na spodek a dal mu vlastně ten overhand a úplně čistý přímo na sanici dostal to a zavrávoral a on se k němu přijde, že mu dal dvojku do ksichtu. Víš, jako a prostě. Ale já tohle jsem nepochopil, co to musí být pro toho Masvidala, když na něj vyšleš takovýhle jako granáty. No. Svoje nejlepší bomby, který čistě trefíš a ten blázen prostě jde dál, jako. Tak ono už asi, když jdeš do zápasu s Diazem, tak s tím maličko asi musíš počítat, že to jen tak neukončíš, jako, ale musí to být... No jasně, ale tam přišly rány, které by ukončily jako těžkou váhu. No, jako, ale dal jsem zase, kvůli tomuhle zápasu jsem dal ještě o něco větší kredit tomu Conorovi, že s ním odzápasil těch 5 kol, že jako... Že jsem to asi nedokázal úplně dostatečně ocenit do téhle doby. Jako, že já jsem to Diaze jako vnímal jako dobrýho zápasníka, ale nebral jsem ho jako mezi ty top jako zápasníky toho veltru. Prostě. A teď jakoby po tomhle tom, spíše říkám, že ten Conor prostě fakt je to kvalitní jako zápasník, ať jako si každý může říkat, co chce, tak je to prostě... Tak to je, tak to už dokázal, že jako v tom postoji jako... Jako spíš se asi bavíme o tom, co bylo, než to, co je. Já myslím, že dneska už to asi neplatí. No já jako nedokážu, mě nejvíc, vlastně nepřekvapil mě průběh toho zápasu, myslel jsem, že Masvidal bude tvrdší a lepší, ale jako ten headkick ze začátku, co ten Diaz sežral, ty král. Jako že šel takhle do protipohybu a přímo do protipohybu, to koupil, to prostě, to je přesně ten typ, co nechceš dostat, no. Ten jako, jako to byl masakr, a jako už jsem myslel, že jako ukončí, když jsem na to koukal živě, jak spadnul, a to začal dobíjet, jak jsem myslel, že to, a co víc, ještě ten Diaz dokázal na konci každého kola třeba trefit a jako dobře, že tak jako dokázal vrátit. No i toho na Masvidala vlastně na konci v poslední minutě prvního kola, tak ho tam i nahulil. No. Yes, vypadalo to tak, no určitě. A ten blbec se tomu začal smát jenom. No, začíná mě to bavit. OK, pojďme do závěrečné fáze, tím je sobotní Octagon 15. Jdem na to. Rozeberem si nějaký, vlastně celou tu kartu bychom mohli, určitě. Hodit tam nějaký tipy. My vlastně s Kápou máme co napravovat z posledního dílečka. Ano, neměli jsme moc velkou úspěšnost. Jak jsme to typovali? Masvidal? No hele, kdybychom to typli obráceně, tak máme. Tak to máme. OK. Začneme od začátku asi, tím, že vypadla Dostálová z Krajčovič, tak začínáme zápasem Barborik versus Belov. No, vlastně nezačínáme, začínáme Salčákem versus tím. A jo, vlastně přidali zápas Salčák. Přidali Salčáka, Salina. Ten je vlastně od tebe z týmu? Mhm. Short notice. Je to short notice, ale jakoby spárovali jsme spolu vlastně v té přípravě. Hele, jakože za mě prostě ten Salin je strašně šikovný kluk. Jako hrozně technicky na tom dobře, on prostě chodí na všechny semináře, co takhle vidíš, co někdo přijede prostě, že bude dělat seminář, tak on tam vždycky je, že on je prostě fakt je výborný, ale... Ale je to vegan. A je to vegan, to je první věc a spíš prostě ta hlava, no, jako jemu ta hlava odchází, mě taky odchází, ale jemu odejde úplně prostě, že i v tom zápase, když to já v tom zápase, jak jsem třeba v druhém kole, tak už jedeš prostě autopilot, ale on nad tím furt přemýšlí, prostě furt jakoby mu jedou ty myšlenky, ale na tréninku on je jako fakt výborný, jakože on je technicky na tom dobře, není teda úplně jako nějaký silovej typ, ale je rychlej. Je to prostě jeden z mých jako nejoblíbenějších a nejméně oblíbených sparingů. Že rád s ním spáruju, protože mi to vždycky něco dá, ale zároveň prostě... teď nevím, co jsem chtěl říct. Je to tvrdý. Je to s ním tvrdý. Prostě je takovej tvrdý, jako, že s ním jdeš a prostě chceš ho hodit na tu zem a zabít ho tam. Že úplně tě rozčule v tom postoji. On tě prostě trefí, s ním jdeš, to je takový to, jdem lehkej sparing, on tě dá ti granát. Že úplně mám nervy na něj vždycky, úplně bych mu urazil hlavu nejradši. Já jsem s ním jednou taky spároval, celkem nedávno by se dalo říct. A
má takový neortodoxní postoj, mě no, hrozně, že to tam lítá prostě jenom z jiných úhlů, maličko jiná, říkám ty, která jsou no. Číslo dlouho načíst, je jako nepříjemný stylově. Jo, hrozně. Jo, jo, že takový netradiční, jo, že se na tebe rozeběhne z ničeho nic a dá ti dlouhou kombinaci. Jo. Jako tohle ty typy nemám rád, prostě, jakože mám radši, když ten člověk stojí a jde s tebou klasickou tu boxerskou hru, než to, že prostě z ničeho nic ti udělá zvedák, ale přilítne ti direkt. Víš, že prostě nevíš, co se stalo. Je to jako Vítě Vávra, se kterým spáruješ a prostě on má tak strašně blbej box, že prostě si s ním boxuje daleko hůř než vole s boxerem. Jako. Jeho soupeřem je Michálek. Michálek. Já si myslím, že taktika Michálka bude to Salina hodit. Jaký má wrestling Salina? Nechá se hodit nebo ne? Hele, jako on na tom není zle, jakože vůbec. Jenom prostě není úplně takovej silovej typ. Jakože on je technicky na tom dobře, já si myslím, že přidat do toho nějakou tu sílu, nějaký to masíčko, tak by to bylo jakoby lepší, no. Nějaký tatarák, prostě já si mu prostě tak na ordinu viděl na storíčku, že mám veganský bombony, tak mě hned poprosil, říkám, ty vole, veganský bombony dobrý, ale to ti prostě ten vicák nenažene, prostě potřebujeme tu sílu, Saline. Prostě tak vole, tu průbni, ty vole, a tu slepici si jí doma hejčky a pak ji prostě zabij a... Když se nebude koukat. Když se nebude koukat. Ti... Kdyby se si měl tipnout? Hele, já si myslím, že Salin vyhraje ten zápas. Jako... Já taky myslím. Fakt? Myslím si, že jako Michálek je šikovný, jako fakt šikovný kluk. Já si pamatuju si ho za zápasu, když šel s Viktorem Pavlíčkem ještě v těžký váze. A jako to byl skoro zápas, který už vyhrával. Jako, a to byl gigant, to je David proti Goliášovi ten zápas tenkrát. Byl vlastně v té dobříši, kde jsem měl já zápas, takže jsem to viděl vlastně naživo. No, jako... Další zápas. Ligerský versus Bahník. Kluci, vy řekněte. Hele, já to říkám od začátku, co se vlastně ten zápas oznámil, že mně přijde Kuba jako takový černý kuň toho turnaje, že já jako by ho znám a vím, v jaký je formě tenhle ten rok a já mu dávám velký naděje, nebo já bych na něj klidně sadil. No je, to je další prostě skvělý kurzík tam. No, tam je jako dobrý kurz a co si čtu komentáře, tak jako by málo kdo tomu Kubovi věří, ale to protože Kuba podle mě ještě nedostal šanci se ukázat tady proti někomu, koho lidi znají. A já vím, jak je dobrý a věřím tomu, že na toho ligérskýho dokáže najít recept. Hele, a rozhodně tohle, co skončí před limitem. Teda. To jsem taky přesvědčený. Jo. Že tam přijde jako strašný granát. Tam to bude to. A vy, kluci? Tak Bahník, no tak to je. Paťa se jasný. Bahňa má ten box fakt jako výborný a myslím si, že toho Legerského může trefit na to, že on si bude věřit s ním boxovat, protože on si věří vlastně jít boxovat. On nebude strhávat na zem, ale bude to do té doby, než on zjistí, jestli to zjistí před tím, než ho knockoutuje, že je takhle strašně dobrý v postoji, nebo to nezjistí. Víš, jakože jestli tam zaspí ten moment, že ho ten Kuba trefí a knockoutuje ho, tak vyhraje ten zápas. Ale jestli s ním začne wrestlit a začne ho házet, tak podle mě vyhraje ten zápas, ten Ligerský. Ale Bahňa se hrozně zlepšuje v tom wrestlingu, musím říct. Teda. Když se ještě jako pamatuju, když jsme se připravovali spolu na štvanici, tak je musím uznat, že ten wrestling opravdu zlepšil. A jaká je vůbec taktika, Paťas? Hele, jít s ním na zem a dát na trénink, jo. Další, Martínek versus Pešta, zápas o titul. Chci nám k tomu říct, Martínek, tvůj sparring partner, kámoš, kolega. Super kámoš. Jo, hele, jako víme to od začátku, jako prostě co ten zápas přišel, tak... Já jsem s tím úplně jakoby nesouhlasil. Já jsem prostě Michalovi říkal, ale ten Viktor je fakt jako technicky na tom dobře. Jako, já jsem se s ním ještě prál vlastně nedávno, když tady byl vlastně, než odletěl do USA. A prostě on je fakt jako, on je prostě podle mě nejlepší zápasník, co tady máme. Jako, nebo určitě jeden z těch nejlepších po Paťasovi. Ale prostě je to určitě technicky jako zápasník, který je na úrovni prostě... Fakt na jedný z nejlepších úrovní a prostě to, co se mi nelíbilo, když to řeknu, tak to, co vlastně za to Michalovi nabízeli, protože jsem říkal, ale s ním nechce jít tady nikdo, jako s tím Viktorem, jakože furt každý, že je pro ně nezajímavý, ale je pro ně nezajímavý z nějakého důvodu, že jo. A když už tak za to chtějí, prostě nesmysl a ty jsi za to dostal ani na čtvrtku toho, co by oni dostali, takže prostě ať ti to aspoň teda zaplatěj, když tam, a porvej se o to. Michal ten zápas chtěl, on ho chtěl od začátku ten zápas, jakože on prostě už potom snil třeba rok, že by s tím Viktorem chtěl jít a myslím si, že Michal
ať se tom kontendru stalo cokoliv, tak tomu nesedlo už z toho, že tam byli ty lidi, jakože neměl takovou, protože tam to je, víš, jako když se pereš v tělocvičně, že jo, tam jako lidi nefandí, jako to, a na to nebyl zvyklý, plus to, že přesně za tím Brazilcem přišel Thiago Silva předtím, že mu drží z palce, a junior Dos Santos tam přišel do šatny, a Bisping přišel zase za Michalem, že mu drží palce, že další Evropán, a že to bylo takový, že to úplně ho to semlelo. A myslím si, že ten Michal má na daleko lepší výkon, než předved, že prostě má to v sobě a má super kardio. Jakože fakt, jakože jestli něco má Michal Martínek, tak je to brutální kardio, že dokáže pět kol pracovat v tempu. A pokud přežije s Michalem, pokud přežije s Viktorem 2,5 kola, ty technicky, kdy si myslím, že by mu Viktor mohl zabrat záda, nebo by mu mohl něco brát, tak jestli to přežije, tak si myslím, že to Viktor bude mít těžký. Jako od třetího kola dávám kredit Michalovi. Jako, ale mě hrozně, já jsem nezdal tyhle informace, jasně, je to velký tlak, co měl v tom kontendru, nezdal jsem to, ale hrozně jednoduše tam nechal tu ruku, no, tu techniku, to prostě s Viktorem jako se nemůže stát. No jasný, no jasný, jak to víš, co to ví, jakože to je jasný. Jako, tak, to se... jako tady se asi musím bavit o tom, kdo je favorit, že jo, to jakoby je jasný, že Viktor. Tady je spíš, jakoby, jak, kudy by mohla víc cesta, jak Martínek by mohl poradit Peštu. Vidíš šanci, Martínka? Hele, určitě, já si říkám, jako prostě myslím si, že ten Michal dokáže vyhrát, může vyhrát, je to na pět kol, prostě v pěti kolech se tím může stát cokoliv, má knockoutový úder, když jakoby se dobře trefí, prostě má dlouhý ruce, by toho Viktora jen tak nemusel k sobě pustit, ale jako Viktor je technický zápasník a záleží na tom, jak mu ten zápas sedne. Musí se podívat na to, že šel v Liberci a že ten zápas nebyl jakoby nějaký fantastický. Mm-hmm. Pak šel zápas s tím Kylem a ten zase byl super, jako ten zápas. Jo? Takže ono je, jak Viktor se na to vyspí. Jo? Takže záleží, jak to obou sedne, ale není to tak, že by byl Michal kořist pro něj. Nebude, jako je 110, má 110 kilo, je velký, je silný hodně. A drill prostě má najetý ty obrany, takže jsem na to zvědavý. Je pravda, že když jsme viděli zápas Viktora s Derekem Lewisem, kde vlastně Viktor první dvě kola dominoval, házel ho, no, totálně se na něm vytavil. No, přesně tak. To by mohla být cesta k tomu, jak ho porazit. Přesně tak, přesně tak. Ale zase Derek Lewis je čtvrtý. Derek Lewis je Derek Lewis, no, víš, je jako čtvrtunová vestie, ty vole. To víš, jako pade na pade vůbec nikdo, 51 na 49. Víš to takhle. Tak jako, musíš být tak politický. Jako, myslím si, že když se bude lámat chleba, jakože když to bude v takový to, že obou dojde fíza a budou před sebou stát, tak to asi urve ten Carlos, protože je v těch, má za sebou tyhle ty zápasy, má jich za sebou víc, prostě byl Alek aktivnější než Attila. Jako, myslím si, že by to ten Carlos měl urvat v tom, když se dostanou do takového toho, že už se ti nechce. Jo, ale zase ten Adela fakt teď trénoval úplně jinak, než bylo předtím, jako to je jiný. Myslím, tam to káčko z posledního zápasu u Ateli nehraje nějakou roli? Myslím si, že ne. Ale myslím si, že fakt jako se na to povznes, jako, že úplně, že prostě říkal, to je MMA prostě, jako, on to říkal všude, ale když jsme to fakt spolu jeli, tak to nebylo, že by to předstíral, prostě on ti prostě řekl, ale to se prostě stane v zápase, víš, jako, trefil mě, jo, samozřejmě on neřekne, já to klidně řeknu za něj, jako, že ta hlava tam zahrála obrovskou roli. On to nemůže říct, protože to je to stejný, jako když řeknu, hele, mě praskla chrupavka, když jsem šel s Bobrovským, nemohl jsem stávat, když nikoho to nezajímá. Prostě, jako, on to řekl prostě, on se k tomu nevyjadřoval, ale ta hlava tam zahrála nejvíc, protože on ho trefil vlastně hlavou, on zavrávoral a pak dostal káčko. A ta hlava prostě to bylo... z mýho pohledu to rozhodlo ten zápas, jako se nedá vůbec brát jako míra. Možná se jako míra dá brát zápas s tím Falkem, kdy před sebou stáli, ale to, že si to ten Falko nechal líbit, to jako zase je jeho problém, toho zápasníka. Takže z těch zápasů se nedá těžit, jako jaký ten Attila je, nebo není. Ty paďás? Hele, já tady favorizuju Vemolu, určitě jsem seděl jako na něj. Myslím si, že stylově má navrch, i když jako to jsou teď nové informace, který ke mně přicházejí, zajímavý, ale je to na tři kola, to znamená, Vemola je v tomhle tom kovaný, kdyby to šlo na těch pět, tak ještě řeknu OK, ale víc asi favorizuju Vemolu. Přesně, já vím, že se oba dva dohodli na tom, že to budou tři kola, a divím se tomu, že já tenhle nechtěl na pět, protože si myslím, že tam by mohla vyjít cesta k tomu toho Carlose utavit a čtvrtý, pátý přebrat a vyhrát. Jako na to. My viděli třeba v zápase s tebou, Paťas, že si je to třetí kolo, a celkově mi přijde ten Carlos v těch zápasech už v tom třetím kole jako dost pomalejší.
Takže takhle na ty tři kola taky vidím Carlose jako velkýho favorita. Jemu ve finále bude stačit vyhrát první dvě kola, třetí si pohlídat. Yes. První dvě nabodovat. Říkal jsem si, že by bylo strašně super, jsem řekl i tobě Patrikovi, kdyby se vlastně Attila na Masvidla z začátku rozběh a poslal tam koleno. Mně by se to hrozně líbilo. Na posu století by to prostě tak co, jak byl především hodil a zase by stál, ale stálo by to za to, podle mě. Když bylo, jako ono by ho hodil a vstal by ono to jde těžce. Jako, víš, jako, že ono se říká. Ale líbilo by se. No jasný, jo. Když Paťas říkal, že zas Carlos tam nechodí tak jako skrn hlavou jako dolů, že on by spíš jako uhnul a no, začal tam jako ubíhá, no. Přesně, no. Že začne vlastně si uklepne, nebo ani si neklepne, ani nevím. Klepnul se s tebou, Paťas, asi ne. A rovnou běží ten kroužek, jako. Já jsem si s ním neklepnul. Jo. Tohle se je zajímavé, že takhle začíná jubox. Že on taky chodí takhle dost kolem týma. Mimuradov tak začíná. Yes, to se mi líbí. OK. Prosím tě, poslední otázka, kterou bych nerad opomněl, co jsme dostali od lidí, na tvojí životosprávu. Já vím, že jsi v tomhle snom celkem striktní, jsi profesionál. Hrň to do nás. Hele, hlídám si to, no. Prostě jakože není to, nemám žádný off a on období. Prostě já se snažím stravovat furt jakože tak, aby to bylo prostě dobře, jako, nebo dobře, jako, prostě pro mě, já prostě tělo beru jako takový auto. Prostě, když do něj budeš lejt prostě špatnou naftu, tak to auto za chvilku prostě selže a to samé je tělo, prostě musím mu dávat dostatek vitamínů a jídla a to. Teď jsem teda přešel na 3 jídla denně, dřív jsem jedl furt 5 a 6 a to, ale vůbec mi to nevyhovovalo, ale nechtěl jsem se s tím smířit, protože jsem si furt říkal, prostě je to správně a ten systém takhle je nastavený, prostě 6 jídel je nejvíc. Ale teď jsem prostě zjistil, že ty 3 jídla mi vyhovují z tréninkového hlediska víc, ale tím pádem samozřejmě jsem ztratil i na váze, že já jsem vlastně normálně mýval kolem 105 a teď kolem té přípravy mám třeba kolem stovky, 99, 98, ale prostě já na těch kilech jako já jsem hodně osvalený celkově od přírody a prostě ta strava a tohle z toho, tak mě to nedovoluje schazovat takový rance, jako že potřeboval bych, abych právě do té 8-4 šel, tak bych potřeboval nasadit nějaký dlouhodobý systém, ale jídlo si hlídám pořád. Není to tak, že bych prostě se spustil a žral bych 3 týdny prostě McDonald's. To já nikdy nedokážu prostě. Nikdy. Ale to je hezký. Fakt seš takhle jako... No. Já prostě nedokážu jako být bez břišáku. Okay. Jak to? Proč? Hele, já to mám úplně takhle jako vhozený prostě v sobě, jakože prostě je to úplně, jestli si mám vybrat mezi tím kuřecím a tou klobásou, tak si chci tu kuře. Prostě je to tak jako, že už to mám tak strašně dlouho vlastně, nějakých 14 jsem si začal hlídat stravu, prostě začalo mě to fascinovat, prostě co to s tebou dokáže udělat. Že prostě já jsem ve škole měl takový problém, že jsem se vůbec nesoustředil a bylo dobře, že jsem furt žral sladkosti a nic. Prostě vlastně nic, normálně jídlo jsem skoro nežral, z bráchů jsme vypili vždycky 4 litry koly doma a byli jsme prostě spokojení, ale vlastně ve škole to bylo strašně znát a jsem prostě přesvědčený o tom, že když to dítě bude jíst prostě správně, tak v té škole se bude i líp soustředit a prostě fakt tomu přikládám velký kredit té stravě. Myslím si, že to je jako důležitá věc. To je vědecky jako dokázané, no. Jako špatná strava má vliv na spoustu chorob a poruch soustředění. Tak já třeba teďka, jak jsem v období, kdy tolik netrénu, tak jako fakt nejím dobře a vím to, ale jsem takový, že já dokážu jíst dobře, ale když trénu, už jakoby vím, že to má, že to je k ničemu, už vím, že stejně jakoby to je jedno, no, jasný. V vozovkách, tak mě to tolik nemotivuje a tolik se nehlídám. Když včera se to změnilo, když jsem stoupnul na tu váhu, že od dneška už začínám, ale je to strašně znát, když jakoby jím dobře a nejím dobře, tak i na náladě, na celkově na fungování no, toho těla, na hlavu extrémně, na způsobu myšlení. To... Ale hrozně těžko se z toho junk foodu jako vystupuje. Ano, no. Já jsem závislý na přesně. Cukru. Já jsem závislý fakt na cukru, teďka jak jsem plně jen, tak já jedu kolem benzínky a hned kola mi střelí do hlavy. A... Ale vím si ty věci, vlastně já mám vždycky takový jakoby den, že si dám jakoby víc si povolím, že si k vločkám si dám třeba Chocapic a takovýhle věci, že třeba ten den mám jako takový jako víc jako puštěný. Já to mám třeba v neděli a vždycky, když tenhle ten den proběhne, tak pak v pondělí mám ještě jakoby chuť něco toho, v úterý už je to lepší a ve středu už vůbec jakoby zase jsem v tom režimu, že vůbec nepotřebuju nic, že prostě to jakoby... Je to takový víc to, ale nedělá to, jakoby zase říkám, to, že takhle osvalený, takhle to sebe nedělá lepšího zápasníka. To je jenom takový
takový moje psychický nastavení. Třeba teď jsem byl vlastně v tom Polsku a byl tam ten Norman Park, to je KSV šampion a ten leje, víš, jakože chlastá věčně, že rebel blbě, že tlustý, jako když to pak na zápase vyseká a úplně se prostě do toho dostane, prostě dá se těch 12 týdnů, že úplně vyučil to a má to nastavení na to. Ale pak jsou právě zápasníci, jako jsem já třeba, že prostě já jsem rád jako furt ve formě, já se cítím dobře, prostě když přijdu někam na sparingy a nedostanu do huby, jako jenom protože nemám zápas prostě. Miloši, díky, že jsi dorazil. Taky děkuju, kluci. Co je? Bylo to příjemný. Ne, já jsem ti chtěl podat ruku. Jsi první, s kým se vlastně tady dávám na ruku. Fakt, nekecej. Hele, děkujeme a vážení diváci, vám děkujeme za poslech a za shlédnutí. Můžete nás sledovat na Východočeské televizi V1, na YouTube nebo poslouchat v podcastových aplikacích na Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, SoundCloudu. Ještě jednou děkujeme, mějte se. Ahoj. Ahoj.